Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Po delší pauze je tady zase rozkecáno. Zdraví vás úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a jelikož Vilko dneska nikoho neloví, nikdo se netopí v Americe, tak můžeme si povídat o fotbale. Je to tak? Vilko, o čem si budeme povídat, kromě toho, že děláš plavčíka v Americe? O fotbale. Ideál. Patřilo by se. Máme tu Barcelonu, máme tu United, máme tu Ibru, Chelsea, nejaké špekulácie, oficiálne prestupy, Dybalu do AS Rím, to je niečo neuveriteľné. Nejaké smutnejšie správy, Borussia Dortmund, Zinchenko, Liverpool, Skamaka, West Ham a nejaké ďalšie zaujímavé prestupy, ktoré sa udiali počas týchto posledných dvoch týždňov. Takže začneme teda Barcelonou, tam sa toho udialo pomerne dosť. Barcelona je v posledný... Ako? No, čekám to sakra dosť. Barcelona je v posledných týždňoch mimoriadne aktívna na prestupovom trhu. Xavi získal do kádra hráčov ako Lewandowski, Rafinha, Christensen a Frank Kessié. Všetky tieto kroky na prestupovom trhu zapričinilo, že kádra... A Koundé, vlastne nový... Oh, Ježiš Mária, tak to už je niečo brutálne. Všetky tieto kroky na prestupovom trhu zapríčinili, že kádro Blaugrana sa začína postupne formovať, no problém je, ako registrovať všetkých týchto hráčov. Marka tvrdí, že to v súčasnosti nebude možné bez toho, aby Barcelona aktivovala tretiu finančnú páku. Katalánci doposiaľ neaktivovali ani druhú páku, no je možné, že sa tak stane už čoskoro, keďže podmienky sú už dohodnuté. Média informujú, že Barcelona predá 15% televíznych práv na 25 rokov, minimálne za 330 miliónov. Očakáva sa, že Barcelona zarobí na predaji televíznych práv celkovo viac ako 530 miliónov eur. Gerard Romero pritom tvrdí, že už samotný predaj práv postačuje na to, aby Katalánci mohli zaregistrovať všetkých doposiaľ kúpených hráčov, no madridský denník má iný názor. Barcelona sa chce pre každý prípad poistiť a preto počíta s predajom ďalších klubových aktív. Rozpočtu môže pomôcť aj potenciálny predaj hráčov a najlepšie ponuky Barcelona dostane za Frenkieho de Jonga a Memphisa Depaya. Nagelsmann, Barcelona je jediný klub na svete, ktorý nemá peniaze, ale potom si kúpi všetkých hráčov, ktorí chce. Neviem, ako to robí, je to trochu zvláštne, trochu šialené. No a vlastne potom tam je pokračovanie, že prichádza aj ten Koundé, ten najnovší nákup, 50 plus 10 miliónov v bonusoch. Luky, otázka na teba. Ako na teba pôsobí Barcelona s tým, čo vystrája po tom, čím si prešli? Ako to extrémne, na teba pôsobí? Extrémne nezodpovedne. Přijde mi to ako človek, ktorý... Ktorý sa dostane do dluhu, ale pak vidí novej barák a hrozne ho chce. A taky si ho koupí. A k tomu si koupí i zahradu, auto a brutální sekačku. Okay. Sekačku jsem nečakal, ale ok. Já chtěl jsem to trošku rozbít. Jako, hele, já nejsem finanční expert. Já prostě nevím, jak to funguje s financema a tak dále, ale čistě z nějakého základního logického hlediska, když ti v uvozovkách hrozil bankrot, hráčům se sekaly mzdy, někteří hráči mají doteďka nevyplacený mzdy, tak potom utratit takhle neuvěřitelný peníze, přivést 6 nebo 7 fotbalistů, z nich je většina, kromě Kristence, navštíní do základu, tak to je prostě masakr a absolutně neuvěřitelný a neprodali prakticky nikoho. Nebo prodali tam nějaký mladíky, ale nikoho vážného. Jediný snad, kdo odešel, tak je Dani Alves, který se dostal do týmu roku a pak odešel za půl roku. Ale nikdo jiný ne. Víš, takže... Jole, nejlepší pravý obránce na světě. Ne, asi, a oni ho pustí. Oni ho pustí. To jsou blázni. To jsou blázni. Jo, no, nejlepší jedenáctky, tyhle. A Barca si ho neváží, jak vidí, jak si váží svých hráčů, no. No, to je jasný. Ne, no, ten Dani se tam hodil, jako tam pustili. No, kámo, hele, takhle. Já osobně jsem rád, protože já chci, aby Barcelona byla úspěšná, já se na to těším a teďka momentálně... Určitě se chci koukat na Barcelonu, chci sledovat Barcelonu a budu sledovat Barcelonu, protože jsou tam fakt zajímaví hráči, už jenom kvůli tomu Rafinhovi, extrémně šikovný hráč. Zůstal tam Dembele, to je taky vlastně jakoby posila.
víš co, přišel Leva a mají tam spoustu dalších zajímavých hráčů, uzdravuje se Faty a tak dále, takže Barca bude extrémně zajímavá na sledování. Jak jsem si minulý rok nedokázal představit, že bych se díval na Barsu v lize, protože prostě bych chcípl nudou, tak teďka se na to fakt těším. A Barca, Paříž a Bayern budou jakože tři kluby, které budu určitě nejvíc sledovat mimo Premier League. A fakt se na to těším, já si myslím, že Barca bude fakt dobrá letos. A ten Koundé je takový potvrzení toho, jasně, ještě tam mají problém s tím pravým bekem, potenciálně i s levým, a mají tam problémy, ale ten tým je takhle fakt už sakra silný. Je hodně silný. Jako, na papíry. To úplně jasně, na papíry. Ono záleží, jak si to sedne, jak se ty hráči chytnou, jak se zapracuje třeba Kessi, že jo, který mě do toho systému moc nesedí, ale uvidíme, co udělá Xavi. Jestli zůstane ten De Jong nebo nezůstane, protože přece jenom nahradit De Jonga a dá tam Kessiho, no čur. Takže víš, jako... Ale na papíře to je neuvěřitelně silný. A měl jsem velký otazníky v té obraně, a protože už jsem si nedovedl představit, že by ještě někoho přivedli a oni přivedou Koundého. No tak to mě úplně poser. Je to šílený. Ale nevím, jestli bych to chtěl jako fanoušek Barsy, no. Je to... Podle mě tohle nemůže... Takhle, jediný, co je může zachránit, tak je podle mě Superliga. A pokud nebude Superliga... A oni teďka na 15 let nebo na 25 let prodali práva, tak to se za 10 let úplně poserou, že jo? Ale ono to je, že by nějaké percenta, no. Já vím, ale to je to prostě, takhle ti to řeknu. Oni teďka dostali 500 milionů, ale za těch 10 let by nevydělali 500 milionů, ale vydělali by třeba 3 miliardy. Takže se okradli prostě o hrozně moc peněz tím, že teďka ty peníze mají. Takže jako rozumný to za mě určitě není, ale pro nás oba nebo i pro posluchače, kteří jako nefandí Barse a nejsou to fanoušci samozřejmě Reálu, ty z toho radost nemají, ale obecně pro fanoušky fotbalu je to podle mě dobře, protože chceme, aby Barsa byla silná, chceme, aby Barsa byla nahoře a všichni chceme vidět velký El Clásico. Nikdo nechce koukat na El Clásico, kde ti tam běhá 40-letý Dani Alves a prostě je to nuda, je to 0-0 furt, víš, takže a nic se tam neděje, není tam vlastně žádný hráč, na kterýho se těšíš, jediný, jako se těšíš, tak je Benzema prostě. A teďka, Barca má za mě teďka momentálně mnohem zajímavější, neříkám, že lepší, ale zajímavější kádr než Real. Určitě, kdybych se měl vybrat, na koho pojedu, jednoznačně na Barcelonu, jako jednoznačně úplně. Je tam těž, tak, protože na Reale jsem byl nedávno, takže on to nehrá nějakou pro mě rolu, no. Už teraz Real. No, o to nejde, tak já na Barse byl a na Realu jsem nikdy nebyl, ale stejně bych jel radši na Barcelonu, protože mají tam fakt zajímavý typy fotbalistů, jasný, v Realu bych chtěl vidět Viniho, Modriče, Benzemu a tak, ale ta Barcelona je teďka fakt zajímavá, ještě uvidíme samozřejmě, jak si hráči sednou a tak, ale nemyslím si, že tohle bude jednoduchá jízda pro Real a myslím si, že tohle bude prostě rovnocenný boj o titul letos už. Ja by som sa chcel ešte vyjadriť tomu Laportovi. Ja sa nechcem tiež púšťať do týchto finančných vecí, pretože my nevieme. Podobne ako sme dlho nevedeli o tom, čo sa deje vlastne pod Bartomeu. Takže ja veľmi nechcem hodnotiť, možno to fakt majú nejako prepočítané, vedia, čo robia. Majú to nejako aj tie mzdy, ktoré vlastne dlhujú. Majú to právnicky ošetrené, to je jasné. Takže toto asi majú vysporiadané. Nechcem sa do toho púšťať, pretože neviem, ako na tom sú. To Laporta môže niečo rozprávať, ako na tom sú, ale videli sme už veľakrát, že aj Laporta, keď sa vyjadroval k Messimu, pamätáš si ten nesúlad tých vyjadrení. Raz povedal, že Messi niečo zadarmo, že mohol hrávať, potom, že 50% a nedávalo to tie vyjadrenia vôbec nejaký zmysel. Neviem, či si na to pamätáš. Je to politika, proste. Jo, presne, takže nechcem veriť Laportovi, že on ako rozpráva, že minule. Včera to povedal predvčerom, že Barca... Kámo, Laporta je krysa, jako každý politik. Jo. Je to prostě krysa. To vidíš z těch vyjádření, kámo, co teďka říká o De Jongovi, kde už ho tam napadli, nebo ne napadli, ale už tam byl nějaký řeči z vedení La Ligy, že úplně nemůžou tlačit na tlačení mzdy, a on na něj stejně tlačí, jenom nepřímo. To vidíš ty vyjádření, že tam říká, no, nemůžeme na De Jonga samozřejmě tlačit, aby si snížil mzdu, nemusí si ji snižovat, ale potřebujeme najít
nějaký řešení a věřím, že De Jong udělá všechno pro to, aby zůstal v Barse. Pro každého fanouška to je jasný, hele, pokud chceš zůstat v Barse, sníž si mzdu. A co to vyvolá na De Jonga? Pokud si ji nesníží, budou na ní prostě pískat, protože on na ní nemůže tlačit přímo skrz správní věci, ale je to prostě politická krysa, takže to bude dělat těmahle obklikama, kdy z něho udělá blbce a buď ho z Barsy dostane pryč, nebo si sníží smlouvu. Souhlasím. Souhlasím, že ono je to také... Prostě aktuálně verím tomu, že každý fanoušek Barcelony miluje Laportu, protože jim tam priviedol top hráčov a robí zaujímavé veci na prestupáku, plus tam prišiel Xavi, hej a všetko toto. Takže momentálne Laporta asi má veľkú popularitu, čo je určite pre neho dobré. Otázka je, ako sú na tom s financiami reálne a ako na tom budú o 2-3 roky. Či všetky tieto kroky nepovedú o 2-3 roky alebo o koľko, ešte k väčším problémom, aké mali. Si predstav, že tento projekt nevíde, hej, títo hra, lebo to sa k ňu nemôže stať. My sme už tu mali podobné prestupáky, spomeňme si fakt na tú Chelsea pred 2 rokmi. Fakt sme to ospevovali, proste takí hráči, keď tam prišli, Ziyech, Thiago Silva, Chilwell, Werner, Havertz, a ešte niekto tam prišiel, to bolo proste brutálne, ale proste nevyšlo to, akurát Chelsea je v dobrej finančnej situácii. Ale predstav si, že títo hráči sa nechytia, že to nevíde, to sa k ňu nemôže stať. Já si myslím, že to je prostě vabank, že on jde na jednu kartu. On buď bude nejospěvanější prezident, že zachránil Barcelonu že jí od zlýho Bartomeua, a nebo to posere tak, že se z toho Barca už nevyhrabe. Já si nemyslím, že je nějaká jiná varianta. Máme to čistě nějak prostě působí, musí, no. Teďka musí přijít sportovní úspěch. On pokud teďka přijde sportovní úspěch, to znamená, že přijdou velký peníze. Zase peníze zpátky a v ten moment to může být úspěšný. Je to obrovský risk, ale když to vyjde, tak bude za krále. No. Já si těž myslím, že aktuálně možno aj teraz nejaký fanúšik Barcelony to počúva a hovorí si, no už zase útočia na Barcelona, takéto niečo, že oni majú peniaze, lebo majú peniaze z nejakých vyjadrení a podobne. Ja som tiež taký voči tomu trochu skeptický a všetkým týmto veciam veľmi, veľmi neverím popravde. No. Kamu, nemôžeš vieřiť Laportovi, to je jak kdyby zvieřil Babišovi. Ja si to tiež myslím, lebo pravda... Ten človek řekne to, co chce, aby si ostatní mysleli. On ti nebude říkat pravdu. Nikdy v životě ti politik nebude mluvit pravdu. Prostě to nejde. On, kdyby mluvil pravdu, tak ho lidi nesnáší. To nejde prostě. On musí totiž zahrát na všechny skupiny a musí říkat věci, které se prostě budou líbit většině. A on potom dělá úplně něco jiného. To vidíme i v těch vyjádřeních, jak prostě tam plácá pátý přes devátý. Jednou řekne tohle, potom tady. A určitě to není v žádném případě upřímný a je to velký tlak na ty hráče. Ale hele, takhle. Svoji práci politika dělá výborně. Lidsky je to za mě prostě takhle, není to člověk, kterým bych já chtěl být, tak to řeknu. Nechci nikomu urážet, ale... Mně se už aj, jako, já jsem právě na tom včera jsem právě o tom robil video na svůj kanál, protože nevím, či si zaregistroval, a určitě ano, Laporta se začíná vyjadrovat aj k Messimu. To si zachytil? Jo, a právě si, tak to je taká špinavá politika. Víš, protože on už dal Xaviho tomu tým fanúšikom. Teraz im dal top futbalistov a proste pokračuje v srdiečkárení a už sa rozpráva o Messiho návrate. A tým si získá čas. Mne to príde akože hrozne také, že pre Boha, veď rok je preč a už teraz sa vyjadruješ jeho, že chceš, aby sa vrátil a tieto veci. Plus tedy ho nedokázal udržať a hlavne, že v tej kampani o ňom vždycky básnil, že Messi ostane blablabla. Pritom už sám možno vedel, že to nie je možné ho udržať. Potom odišiel, plakal za ním, že ako sa snažil. Potom je zistili, že vlastne tie znižovania platov, ako to bolo. Prešiel rok a už zase proste hrá na Messiho, že chceme ho priviesť späť. Messi musí skončiť pred plným Camp Nou a zase tieto veci. Ja som z toho ako taký, že pre Boha, že... No proste úplný politik. To tak on je, že jo, hlavne politik. No, takže za mňa to je také, že čo... Prečo o to... Aj všeobecne, vieš, ten návrat Messiho. Rok boli v prdeli bez Messiho. Možno aj s Messi by boli v prdeli. Po roku začneš budovať nejaký nový projekt. Začne to dávať nejaký zmysel. A teraz privedieš Messiho späť?
Jo, to byla úplná blbost. Myslím, že teďka už by Leoš i přišel v pozici, že by se to na něm nestavilo prostě. Už by se to na něm prostě nestavilo. To si věš, no já tomu nevím, kamarád. Nevím, vlastně, jako, nedovedu si myslíš, že by to teďka celý překopali. Já si zase nevím představit, že o rok, dajme tomu, bude Messi hráč, který by mal sedět na lavičce v nějakom top klube. Za tomu nechce. Já neříkám jako, že sedět jako na lavičce, ale prostě... No prostě bude hrať. No, a keď bude hrať, tak prostě tam budeš mať jedného chodca na pravom krídle, lebo inde ho nedáš a už ten systém prekopeš. No nevím, no. Jakože, ono se to možná, a on to možná ani Laporta ho třeba nechce ani přivízt zpátky. Já vím, ale mi to přijde úplně srdíčka, není, chápeš? A tak to je, ale všechno, co a to stejný dělá Perez, jako to není v ničem jiný. To dělá každý z těhle, v tom Španělsku to mají prostě takhle postavený, to je, jak si tam zvolí vždycky ty prezidenty, tak mají to postavený na těch srdíčkách a na těchhle věcech, takže jako... Svejím se na tom a ještě bych se možná pozastavil pri Xavim. Prvý půl rok má taky poměrně, že velkou imunitu, jednak to, že je to legenda a nejlepší trenér v historii katarského futbalu. A čo, ale to je pravda. Já vždycky, když si někdo řekne Xavi, tak já si představím ten TikTok, jak tam někdo točil, že jak to bylo. Já jsem to říkal v nějakém z minulých podcastů, ale tam bylo něco, že nějaký trenér a potom jednou bych chtěl být jako Xavi nebo něco takového. Ale trenér jako Xavi, ne fotbalista. Jo, vím, pamätám si to. No a jako na seba teraz urval poriadny tento tlak. Mi to úplně připomíná jako případ s Lampardom. Jo, prvý pol rok nejaká imunita, nemůžeš nakupovat všetky tyto věci, alebo prvý rok mal Lampard, hej, nějakou imunitu nemůžel nakupovat, hej, hral mladíkov a tak, Xavi mal to isté, že prevzal tým, který byl nízko, Koeman mal to rozbité, tiež nemali peniaze, hej, a všetky tyto věci. A teraz priedol top hráčov a už teraz to nemůže, vieš, hrať na srdiečka, na mladíkov a na to, že nemá peniaze a tyto věci, protože top hráči mu prišli. A to nezabúdajme, že ešte v januári prišiel Ferran za 60. No jasne, no. To proste, on musí reálne niečo uhrať, pretože on môže byť na odstrel reálne. No, ale ako jeho, no neviem, ja si myslím, že Xavi ho nevyhodí. Už jenom skrz to jméno, to by musel být fakt v prdeli. Ale víš, co je to španělská liga, on prostě nemůže to ani, kamo, i kdybys byl sebevětší idiot, tak nemůžeš skončit horší jak druhej. To prostě nejde s tímhle týmem, to není možný. Není. Myslíš? Není. No, vsadím se o cokoliv chceš, že Barcelona neskončí horší jak druhá. Prostě buď budou první nebo druhý. Že já nevěřím, že prostě Atleti by se přes ně dostali. Fakt nevěřím. Že ten tým je fakt neuvěřitelně silný, jakože už ty prostě budeš dávat góly. Máš tam Lewandowského s Rafinhou. Není možný, abys nedával góly, podle mě. Jako to fakt nevím, co by se muselo stát, aby jasně, já vím, že Hazard přišel, přestal hrát dobře a těch hráčů bylo takovýchhle víc, jo. Ale kámo, aby Lewandowski nedával góly, když má za sebou takovou kreativní sílu, má tam prostě Fatiho, Ferrana, Dembeleho a Rafinhu, to je šílený. Dva z nich vždycky budou hrát, takže je to fakt šílená jako síla. Plus je tam Auba jako druhý útočník, který ukázal za ten půl rok, že pořád je výborný a Farznalu mu to možná psychicky už úplně, no prostě to dojebal jako, už mu prostě dojebala hlava. A zbytek toho týmu taky, že jo, posílil se střed hřiště, přišel Kessi, přišli dva stopeři, OK, Christensen spíš náhradník, ale i tak je to jako, náhradník je kvalitní, jenom to pro mě není top stoper. No a potom přijde Koundé, který je úplnej top, že jo. Takže jako, já snad ani nevidím jako situaci, kdyby mohli být horší jak druhý. OK, to je liga, ale stále tu máš Ligu majstrů. Podle které... Tam v osmi finále kdykoliv. Podľa ktorej sa posudzuje nejako možno úspešnosť, neúspešnosť v tomto, v Reále Madrid a Barcelone. No jasne, no. Jo, on podľa mňa musí dojít do semifinále, no. A to už je samozrejme nieco inýho. Ja nevrajím, že teraz Xavi je proste, že majú ho výhoď, ale chápeš ma, ale jednoducho on už potrebuje niečo, akože minimálne na hrysku už niečo predvádzal. To zase nemôžeme povedať, že nie, ale chápeš ma, to už nemôže byť také, že no, dajme mu čas, ale chápeš ma.
No ne, ten tlak bude obrovský, ten tlak bude šílený, to jako Barca jede na treble. To podle mě bude, pokud se povede září, říjen, tak bude to ta, ta jakože, pokud se povede ten úvod sezóny, tak ten tlak se ještě znásobí, bude šílený. A tam já znám, víme prostě fanoušci Real Barca, tam vyhraješ 3 zápasy, už se jde na treble. Mm. Takže plus vzhledem k tomu tyhle posily silný, to jako bude muset uhrát fakt velký výsledek. A nevravím to, že musí vyhrať trofej, lebo vyhrať trofej bude náročné pre neho stále. Lebo ono si to musí sadnúť ten tým, zase nehovorím, že nie. Mm-hmm. Ale nemôže to byť obrovský prepal. Pretože keď to bude prepal, fakt ho môžu, podľa mňa, už to môže mať nejako pod sebou nahnuté. No jasný, no. Alebo minimálne môže stratiť takú tú už imunitu, že už to nebude len také, že teraz všetci Xavi ho vždycky chválili, ale už začnú nejaké pochybnosti o jeho manažerských kvalitách. To začnou 100%, až už ty výsledky budou jakýkoliv, to byly i o Guardiolovi pochybnosti a to furt vyhrával. Takže aj pre Xaviho to bude veľmi, veľmi zaujímavé a som zvedavý, že ako sa s tým popasuje. Pretože teraz mal situáciu pomerne jednoduchú, popasoval sa s tým na jednotku s hviezdičkou. Neřekl bych, že měl jednoduchou situáciu. Jednoduchú situáciu myslím z pohľadu stability práce, podpory fanúšikov. To jako jo, ale zase ten kádr převzal fakt v hovnech a udělal jako super práci. No preto vravím, že akože mal akože dobrú pozíciu s tým, že mal pomerne kľud na prácu. To souhlasím. A zvládol to na jednotku s hviezdičkou, pretože fakt urobil veľký pokrok s tým mužstvom. Jo, to souhlasím. Takže tak som to nejako myslel. Teraz bude mať akože veľké očakávania. A logicky od veľkých očakávaní tam, ak príde nejaké sklamanie, tak ono sa to ťažko znáša, no, že jednoducho fakt Barca si nemôže dovoliť byť teraz polovic sezóny 12. A tak ako bola, vieš, v tej minulej sezóne. No, to také niečo už nemôže prísť. To si nemôžu dovoliť byť ani štvrtý. Ako nemôžu strácať proste ani na Real v polovici sezóny, neviem, 12 bodov. Mm-hmm. To už bude neakceptovateľné, podľa mňa. No jasne, že ne. A myslíš si, že Barca môže vyhrát titul? Samozrejme, vidím, šanca je tam veľká, pretože posily prišli veľké. Realu sa vždycky môže tiež niečo stať. Ono vždycky tak pred sezónou robíme nejaké také, že predpovede, blá, povieme, že 6 tímov tam môže vyhrať na titul. Ale po dvoch mesiacoch zistíme, že niekomu dropla forma. Jo. Vieš, to môže byť Benzema kľudne, to sa stať môže. Ako no sa môže stať, že, ja neviem, dropne forma Salahovi, alebo tam vždycky sa nejaké problémy vždycky objavia. Niekoho vyhodia a teď Lukaku, hej, kauze, všetci, že Lukaku príde, góly by dáva 20 miliónov, vidíme, zrazu Chelsea nebol adept na titul. Takže ono, rôzne veci sa môžu stať. Môžu sa stať Realu, môžu sa stať Barcelone. Za mňa Barca titul môže vyhrať, ale ja si nemyslím, že sa tak aj stane. Pretože ono predsa len fakt, liga za chvíľu začína. A tých hráčov je tam strašne veľa. Souhlasím. Hele, ja bych si počkal do konce přestupáku, ale kdyby sme sa teďka vsázeli, tak bych klidne šel do tý sázky, že bych vsadil na Barcu. Ja na Real, dobré. No, to ja vím, že ty by si vsadil na Real. Ja si chci jenom počkat, pretože ešte mě zajímá, koho Real přivede, pretože kdyby přivedli, no ja vím, že ne, ale víš, jak to je, ve fotbale nikdy nevíš. A prostě oni, jestli přivedou někoho na pravý křídlo, tak bych si vsadil na Real, ale jestli ne, tak vzhledem teďka po tom přestupu Kundeho ještě, a já si myslím, že tohle není poslední přestup pro Barsu, tak že prostě pravý bek ještě přijde, ať už to bude Aspi nebo někdo jiný. Doufám, že někdo jiný, protože Aspi prostě pravý bek v základu, to není OK ani náhodou, absolutně nechápu, na co chtějí. Možno tu nejakého ďalšieho Daného Alvesa, vieš. No, to je možný, no. To je možný, no. Ale takhle, spíš... Ja si počkám do konce přestupáku, ale teďka som naklonený prostě do naší sázky dát Barsu. A vsadit, že La Ligu dají oni před Reálem, no. Ja som skeptický hlavne, čo týka tých posíl, že jednoducho... Teraz to vyzerá všetko fajn, ale klasicky neverím, že to všetkých 5 alebo 6 hráčov budú hrať všetci top. To je ako pri Chelsea. No, jednoducho, nebudeš mať taký prestupák, že by ti všetky posily vyšli. To souhlasím. Hele, to mne je jasný. Ja spolíham na to, že tam bude leva, takže proste budú dávať raketu gólu. A teďka s tým Kundem věřím, že se zlepší i ta obrana proste.
Takže, ale ještě si počkám, jestli Real někoho nepřivede, ale pokud Real už nikoho nepřivede, tak tu sázku dáme já Barsu, ty Real. Ako obrana teda urobila velký pokrok s Kondem, to je jasné. No jasné, ale nezabudajme, je... že Real prvý dole ještě lepšího hráča, hej. Jo, to jako obrana Realu je jednoznačně lepší. I golman, tam není o čem. Ale za mě ta ofenzíva Barcelony bude nesmyslná. A nejenom základní sestavou, ale prostě dejme tomu, že základ bude Rafinha, Leva, Dembele při dobrý formě. Ale na lavice furt budeš mít Fati, Ferran, Auba. A prostě Real tam má Vinicius, Benzema. Rodrigo potenciálně, ale nikdo ho neviděl hrát 10 zápasů v řadě. Víš, nikdy uvidíme, může se samozřejmě chytnout, může to být druhý Vini. Jo, ale i kdyby byl, tak mají dobrý základ. Ale zase viděli jsme, že ono, jako hrá Ancelotti, velmi nerotuje. Já vím. Víš, že prostě fakt ty hráči Realu jsou extrémně vyťažený. Já vím. A nevím, či ta šírka kádru rozhoduje až tak, jako například v Premier League. Jasně, jako souhlasím s tím, ale... Já to povím nad sáckou, či nastupí proti Cádizu Asensio, alebo Hazard, ono to pro mě nehrá až takovou rolu, protože ten tým je stále dvakrát lepší ako ten Cádiz. A stále vyhráš a možno ta šírka kádru ti dá o nějaké 3 góly viacej, ale suma sumárově tá, že stále vyhráš. Chápeš ma? Že zase nevím, či ta šírka kádru až tak rozhoduje v té... Tak to s tím zase úplně jako nesouhlasím, no si myslím, že to rozhodovat jako může některý ty zápasy, no. Některé, protože... ale nevím, mě přijde aj, že keď tam aj vymeníš v tom Reále nějakých dvou hráčov a ostane ti tam ten Vini a Benzema, a či napravo hrá fakt Hazard, Rodrigo... No ale jasně, jako kdo hraje napravo v Reálu je úplně jedno, protože tam není nikdo rozdílový, kromě Rodriga teďka v závěru sezóny. Ale... Já to spíš i vidím tak, že víš co, nebude se dařit Dembelému, pošlu tam 60. Fatiho, chápeš? No je jasné. To jedna, víš, můžeš tam poznat. Já si myslím, že ta šířka kádru může hrát, může prostě hrát svoji roli. Tak určitě. A jasně, může, není to tak jako v Anglii, jasně, ale myslím si, že i v tom Španělsku prostě máš zápasy, který prostě nevyhrávají všechno, že jo, ty týmy. Určitě. Takže zvlášť ty zápasy, kdy se nedaří, tak se tyhle hráči můžou hodně hodit. A prostě víš, je obrovský rozdíl, jestli tam pošleš Fatiho nebo Asensia. Nebo jestli tam pošleš Ferrana Torrese nebo Valverde ti utíká na křídla. Mm-hmm. To je prostě jako obrovský rozdíl. Víš, nebo jestli tam pošleš Aubu nebo Hazarda na falešnou devítku. Jo, jako s tím to souhlasím. Já jednoducho fakt nevím, že ty hráči se chytí. Mm-hmm. A že to nějak bude potřebovat čas. Jo, souhlasím. A já i vím, že by si do té sázky jakoby nešel, kdybych já dal Real. Takže to spíš beru i tak, že já sám to chci sledovat a bude mě ale víc bavit to sledovat, když bude mít sázku. Jo, ale ten tým Barcelony, posledně, ať jsem to povedal, že vyzerá jakože fakt brutálně. Jo. Na papíru možná i, no nevím, jestli lepší. Prostě Barca má lepší ofenzívu, Real defenzívu, no. Je to tak prostě. Akurát to, že ofenzíva Benzema, Vinicius, už jsme tu ofenzívu viděli, ale s tým Asenciom alebo Rodrigom, víme, čo od toho očakávať. S tým, že ofenzíva Barcelony, poviem, toto sú 3 nové posily. Jo. Ktoré spolu nikdy nehrali. Přesně tak. To je veľký otáznik. To je veľký otáznik. Je to tak. Je to tak, no. A keď sme už k tomu Realu začali, tak mňa to trošku sklamalo, že Real po nikom nejde. Jako mě taky a absolutně nerozumím rozhodnutí koupit toho Chouameniho. To prostě... Náhrada za Mbappého. No, víš, že prostě nevíde tím Mbappé, tak koupíš 10. středního záložníka. A neříkám, že on není talent, ale prostě ten borec stál 100 míčů, ty vole. A nehovoriac o tom, že by si čakal, že ak bojuješ rok o Mbappého, takže tam budeš mať aspoň nějakou alternatívu. Ale oni prostě... OK, nejšel Mbappé a my nikoho jiného nechceme. To je v píči, jej. A že víš, mohli třeba potom Rafinhovi, víš, to by taky byl deal jak svině. Prostě ukradli jsme Barceloně Rafinhu. No. Já nerozumím, že nepríde Mbappé a že akože na světě neexistuje žádný velký krydelník, pravý? Iba Mbappé? Jo, já si taky myslím, kámo, kdyby zatlačili na Salaha, tak prostě dojde Salah. Přijde. Nevěřím, že by podepsal tu smlouvu s Liverpoolem. Je prostě, když ti přijde nabídka od Realu Madrid,
v Liverpoolu ti nechtějí dát peníze, co ty chceš, v Reálu ti je úplně v pohodě daj. A kdyby si ji měl na stole, tak nevěřím, že to odmítneš. Prostě Real Madrid a Barcelona se neodmítá. Mhm, souhlasím. Čiže fakt jsem byl z toho taky, že... Ty vole, ten... mě to taky zklamalo, já si myslím, že je to tak... Jako já hlavně nechápu, proč přišel ten... Mně přijde, že Tchouaméni přišel jenom kvůli tomu, že ho chtěla Paříž. Takže oni na sílu ho koupili. Že prostě, protože Tchouaméni byl hráč Paříž, jakoby byl hráč, který byl vyhlídnutý do Paříže. Mm. A on měl být hlavní přestupový cíl na léto pro Paříž. A mně to fakt tak přijde, že koupili jsme ho kvůli tomu, aby ho neměla Paříž na truc kvůli Mbappému. Ale jinak... Oni toho hráče absolutně nepotřebují, ale že vůbec. Mají tam prostě už teďka hráče, který prakticky nestřídají. Pořádně Valverde sice odehrál raketu minut, ale odehrál snad víc těch minut na pravém křídle než uprostřed hřiště. Což je prostě nesmysl. A teďka tam přijde další jako hráč, jo. A bude hrát jako... teraz na pravém křídle. No a Valverde teďka bude hrát podle mě už jenom vpravo skoro. Já si to těž myslím, že tam bude velmi často. No právě, a vem si jako Valverde na pravém křídle. Když budeš hrát proti týmu, kde máš tvořit, tak co tam budeš dělat s Valverdem, jako? Mm. Víš, jasný, já vím, že on hrál v tom finále, ale tam Real neměl za úkol tvořit. Real byl ten defenzivní a hrozil jakoby jenom z protiútoku a naopak potřeboval někoho bojovného, někoho defenzivního, kdo zahustí střed pole a znepříjemní to trochu hráčům Liverpoolu. Tak na tohle Valverde skvělý na ty velký zápasy. Je to takovej pár Jisung Real Madrid. Mm. Ale jako... Právě když budeš hrát proti tomu Kádizu, který se tam sedne v deseti lidech před vápno, tak hodně štěstí Valverde, až tam bude posílat ty kolmice a dělat přešlopovačky. Mm. Víš, to prostě... Není to za mě šťastný řešení a... A hlavně možno aj z pohledu toho, že vidia, čo robí Barcelona na prestupáku. Mm. Jednoducho, čakal by som od Pereza nejakú reakciu. Mm. Vieš, že proste... No tyho, dobre, tak... Ešte prišiel ten Leva, tak si povieš, OK, tak my máme Benzemu. Mm-hmm. Vieš, akože povieš si, OK. Ale, dobre, Koundé oni priviedli Rudigera, ale to práve krídlo a celkovo tie posily, veď už teraz tá Barcelona akože bola ďaleko, ale priviedli veľa hráčov, oni priviedli jedného stredného záložníka a poviem si, že decid. Vlastne hrát ani nebude, že jo? To no, prostě no, není hráč, který ti změní něco, on ti nic nezmění. To je hráč jako do budoucna, koupit hráče do budoucna, za 100 míčů je úplně úlet. Ale hlavně jako no do budoucna, kámo, Tchouaméni má 22, věš. Akože těž, no, to není 18-ročný Kamavinga, že si pověš, no tak odohrál 2000 minut v Reále, že to je super. Jo. No, to je 22-ročný futbalista, který teraz by akože mal už drtit, dá se povedať. No, stejně, no, a teďka si představ, že jako Kamavinga s Valverdem tam jako se prostě hráli dobře a skoro nedostávali minuty a postupně, nebo ne, nedostávali, oni oba odehráli dost, ale prostě Valverde primárně na pravém křídle a Kamavinga často chodil z lávky, ale teď si představ, že tam teda přijde další hráč, který jim veme další minuty a je tam úplně novej a víme, že Ancelotti ty hráče zapojuje jako relativně pomalu, tak jako co, on ten první rok jako nebude hrát, nebo ten Tchouaméni, víš co, když přišel za 100 míčů. Já jsem na to zvedavý. No já taky. A hlavne mi to príde také, že ak Real nevyhrá titul, alebo ak ich Barca akože prejede totálne v tom boji o titul, tak si za to v úvodzovkách budú môcť aj sami. No a schodí to na Ancelottiho. No jasne, tak jasne, že na Ancelottiho. Však teraz vyhrá Ligu a vyhrá Ligu majstrov, vieš. No. Ale že nepríde mi to vzhľadom na posilňovanie Barcelony, mi to príde také strašné, že nejaké uspokojenie sa, alebo ako to povedať. No jasne, pretože si řeknú, jo, vyhrali sme Ligu, vyhrali sme Ligu mistrov, vlastne to nejvíc, co můžeš vyhrát. Ty jsi vyhrál, vlastně jsi byl dominantní v lize a v Evropě. Oni jako dominantní nebyli, ale chápeš, že prostě vyhráli to. Ale není to za mě tohle rozumný. No. Mm, za mě těž. Ale teď mě chceme povedat, že tým Realu je nějako slabý, alebo že to nemůže zopakovat. My se bavíme, že nám to tak teda způsobí tak laxně, by som povedal, také podcenění, alebo ako to... Mně to připomíná Manchester City před Guardiolou. Oni vždycky, když vyhráli titul, tak nikoho nekoupili a pak to dojebali. Mm. To bylo vždycky, že oni jeden rok vyhráli titul, pak ty jo, super, vyhráli jsme titul, nic nepotřebujeme, pak to vždycky dojebali, pak zase někoho koupili a zase to vyhráli. Mm. Manchester to tak... United, to je tvoje vlastně. Ježiši Kriste. Jo. Lisandro Martinez podepsal smlouvu na 5 let
na 5 let s opcí na další rok. Ajax navíc upřesnil i přestupovou částku, jedná se o 57 milionů euro, potenciálně dalších 10 milionů v bonusech. Pokračujeme, další zpráva. Fabrizio Romano vlastně řekl, že De Jong odmítá odejít z Barcelony a zároveň odmítá i snížení platu v Barceloně. Ronaldo byl v úterý součástí týmové porady i se svým agentem, na níž se měla řešit jeho budoucnost v týmu. Přítomen měl být i Ferguson. Fabrizio Romano vlastně říká, Manchester United stále trvá na tom, že Ronaldo není na prodej, ale Cristiano a Mendes, jeho agent, tlačí na odchod. S tím, že Nottingham Forest ještě vyhrál boj o Lingarda, s tím, že podepsal smlouvu jenom na rok, ale měl by dostávat plat 200k týdně, což je neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Jako ten plat je šílený. Jak jsem toto viděl? Hovorím si, ty pičo, nováčik Premier League a zajebe ti tam 200 tisíc Lingardovi. Jo. Já jsem byl z toho hotový. Jako to je fakt úlet, si představ, že prostě tam kádisti nebe 200k někomu, že to má celý jejich tým dohromady plat 200 tisíc. Ani no ty, kámo, ale to je, jakože, nehnevaj se na mě, ale jsou blázni. No, jako jsou. Ale kámo, lebo reálně Lingard nehral rok futbal. Ako kámo, keďže sa bavili o nejakom ekonomickom rozhodovaní, tak to tu akože dorovnáva Bartomeu, alebo ja neviem koho. Alebo možno aj teraz Laportu. Ako futbalistovi, ktorý nehrá rok futbal, zajíma 200 tisíc týždenne. A ako zase on by tam proste inak v žádným prípade nešel a smlouva jenom na rok. Ale to je jedno, kamarád, 200 tisíc Lingardovi. Jako je to šílený. Jako však to měl Salah teďka, ty vole. To samozrejme úplne bláznivý, že jo. To je v píči, kámo, jak jsem toto viděl, já si hovorím, ty vole, Jesse, jako, iš tam na rok, je pro těba asi fajn, protože takýto plat by křížilka nikdy nedali. No jasně, no to ne, no, dali by mu kilo by mu dali všude. Ale zajímavé bylo, že víš, iba ročná zmluva, to je tě zaujímavé, že vlastně, oni keď vypadnou, on je stále volný hráč. No jasně, a dostane zase raketu. Kámo, pro Lingard je to absolutně geniální, že koukej ho. Ako, dobré teďka... to je pro něho také, že jednoducho no. Bude hrať a má dobrý plat. Ale zase kámo, akože chcel ho West Ham, ktorý má futbolové ambície 5 krát na inom leveli ako Nottingham Forest. Kámo, jako jednoznačne s tým súhlasím, ale za mne je tohle ze strany Lingarda geniální. Ne ze strany klubu, ale ze strany Jesseho. Protože má smlouvu na jenom na rok. A teď si predstav scénáře. Jo. Jednak je takovej plat by proste ve West Hamu v živote nedostal. To je nereálne. Ako dostal by možno 120. No. No, alebo 9, no niečo také, no. Proste no, polovicu. Ale jo, půlku, prostě půlku. No dobrý, a tady dostane prostě 200. Celý se to bude točit okolo něj, a to jako doslova okolo něj, že celý se to bude točit okolo Lingarda, on bude jednoznačně největší hvězda. I ve West Hamu by byl klíčový hráč, ale ne největší hvězda. Tady se to bude celý točit okolo něj. No, o toho závisí samozřejmě očekávání, ale no samozřejmě, no samozřejmě. A teďka, uběhne rok, a co se může stát? Může se stát, že Lingard bude hrát dobře a Nottingham se udrží. Tak on buď podepíše smlouvu na 200 pade, nebo půjde prostě do nějakého jiného týmu. Může jít třeba do toho West Hamu, ale už mu nedají 120, ale dá mu třeba 100 pade. Ale spíš si myslím, že když bude hrát dobře... Tak to by musel hrát velmi dobré, ale nie iba dobré. No jasně, no právě, jako, nebo takhle to řeknu. Spíš. Jinak, ještě jinak, prostě odehraje dobrou sezónu, Nottingham se udrží a Lingardovi tu smlouvu prodlouží ne s platem 200, ale s platem 200 pade a on si podle mě vyhádá třeba 3letou smlouvu prostě. Jo. A to je úplně geniální. Potom se samozřejmě může stát, že bude hrát dobře, ale Nottingham se stoupí. No ale on už udělal 2 kila, nebo jakože 2 kila týdně na... 10 milionů ročně. 10 milionů ročně, to je šílený to bylo. No a ale furt jako volný hráč může jít třeba do toho West Hamu plus bude volný, takže dostane raketu za přestupový bonus. Nebo za podpis smlouvy, sorry. Takže to je taky ideální situace. No a samozřejmě jediná situace, která může být špatná, že Lingard nebude hrát dobře. Ano, Nottingham zostupí. Prosím? Ano, Nottingham zostupí. No i kdyby nesestoupili, prostě nebude hrát dobře, to znamená, že mu smlouvu neprodlouží už, jo. Nebo ne s tím platem. Takže to je jediný, co jeho může zabít, že by úplně vyhořel a hrál by úplně špatně. To je jediný, ale ono stačí, aby on měl jenom dobrou sezónu. A jiný musí mít výbornou, stačí, aby měl dobrou sezónu. Tak ale čo je dobrá?
Nějakých 10 gólov aspoň. Jo. Dvouciferný góly prostě, no. To, a to by také, že wow, hej, když je 10. Jo, hele, já si myslím, že by měl mít prostě góly plus asistence, když dá 15 góly plus asistence, tak to bude braný jako dost dobrá sezóna. Dohromady. Jo, dohromady, jasně. Nějaký 9 plus 6, povedzme. Třeba. Mm-hmm. Jo, to by bylo také, že... Ale stále to nie je 200 tisíc, ale zase chápem, že 9 gólov no Nottingham môže byť rozhodujúci. Hej, no jasne, ale pro, není to 200 tisíc, ale pro Nottingham to znamená, že mu prodlouží smlouvu. Jednoznačne s týmhle číslema. Třeba. No jasné. A to si myslím, že je Lingard toho jako schopnej. Videli sme to ve West Hamu, že proste tam on tú ofenzívu jako táhnul. Jo, ja ako vravím, bol to pred rokom, ono sa to fakt nezdá. Mm-hmm. Ale ono to bolo pred rokom. A proste my sme nevideli Lingarda tú polsezónu ani zopakovať v tom West Hame. Že, no, on vlastne, že on vlastne potom prišiel do toho United, odohral tam 3 zápasy, rozhodol tam zápas proti West Hamu a odtedy nehral. Jo. Čo bolo veľmi komické, ale fakt, že sme reálne Lingarda nevideli mať dlhší ako pol rok. Mm-hmm. A on si dá 200 tisíc týždenne. Dobrý agent, výborná práca. Jo, ale aj ten Nottingham, akože ja chápem, že inak by tam nešiel. Ale mne príde všeobecne dávať takýto plat... Doslova hráčovi s poročnou historiou. Jako to jo, ale co zase aspoň cením, že ta smlouva je roční. No, ok, jo. A tak možno by ani Lingard nechcel, akože za 2 roky sa uviazat. Kámo, kdyby mu dali na 2 roky, že bude dostávat 2 kila, tak se zaváže velmi tvrdě. A myslíš, že aj do Championship? Pevně. Kámo, myslíš, že by nešel hrát za 2 kila? Asi jo, ok. Úplně easy. No, ale mne to príde z pohľadu Nottinghamu, ako ja som... No jasne, z pohľadu Nottinghamu je to blbosť, za mne taky. Môže sa to ukázať ako dobrý tah, ale ja osobne bych taky nerval proste 2 kila jednomu hráči, ktorý navíc ešte rok nehral futbal, to taky ne. Ideme do stávky? Do jaký? Lingard, čísla. Poďme, no. Ja, co navrhuješ ty? Niečo s tými gólmi a asistenciami. No, nechcem dávať iba góly alebo iba asistencie, lebo ťažko ako povedať, aká bude rola Lingarda, pre mňa dá viacej gólov ako asistencií. Mm-hmm. Kámo, ja zase neviem, kde to mám napsaný. Tak ja to hľadám, zatím přemýšľam, ja jdu najít ty sázky. Dá menej ako 16. No, tak to s tebou to aj nejdu. Nejdeš? Ne, kámo. To, nebo takhle, tak klidně. Lebo ty si podal tých 15, vieš. No, za mě ale tohle bude braný jakože velmi úspěšná sezóna. Ok, tak daj nástav, že kolko podle těba dá. No jako, já jsem za, že dá prostě, nevím, 13 prostě, že bude mít, do toho bych šel. Že 13 a víc prostě bude. No za 13 mi přijde také na Lingarda, že to fakt může dať. Je to, víš co, je to furt ty vole Nottingham Forest, ve, budou tam hrát o sestup. Nevím, nechci tady chodit do velkých čísel, on podle mě nezopakuje to, co z West Hamu, to si jako nemyslím úplně. No a podle mě, ale 13 je takých, víš, že... Ne, 13... 13 přijde jakože strašně takých, že to se dá 7 plus 6, to zase není až také, to víš. No jako jasně, že se to dá, že jo. No, to mi přijde také, že na tvoju stranu dost nakloněné, no. No... Nevím, ale kámo, 16 je hrozně ranec, to je, to prostě 16, ty vole, je fakt hodně. Tak jako Pulisic dal skoro. Cože? Tak Pulisic dal 12, myslím, či 6, či 7, či 10. Kámo, ale jakoby v Chelsea, to je tým, který furt má míč, Nottingham bude půl sezóny bez míče, spíš 3 čtvrtě. Tak 15. Tak to ten jeden gol to zachránil. No tak to je dost, my viděli, přivesím. Tam to bylo 32 méně, ale to je jedno. Je to tvoj obľúbený hráč, mu neveríš, alebo čo? Jakože na tohle, jako aby bol takhle produktivní, tak ani ne, ty vole. Tak vo West Ham to dal za polovicu sezóny. No, ale práve, ale to je, že West Ham hrá o Ligu mistrů. To Nottingham proste bude hrát o sestup, že? To proste nikto nemá, kámo. Jako nikto, nevím, jestli měl nějaký z těch týmů, co se stoupili, tak měli někoho, kdo měl 15 kanadských bodů. To podle mě nikdo neměl, že jo? Kdo zastoupil vlastně? Burnley? Burnley tam nikoho neměl, jak ví, jo. Možná Dwight McNeil by mohl mít dobrý čísla. No, určitě neměl.
No a ten, to mě zajímalo, kolik měl ono, to bychom se mohli odpíchnout. Nie, možno nejaký Ismail Assar. Watford zostupoval? Watford zostupoval. Já se dopojím do toho McNeila. Pro mě má tak 2 plus 2. Kdo? McNeil. Má 2 plus 2, jo? Já nevím, podle mě. Jsi blázen, ty to je jediný, který tam je produktivní. To vole, v tom bánu. Neverím, že minulou sezónu má produktivní. Tak šel do Evertonu, no, takže pravděpodobně ne. Ismail Assar minulá sezóna 5 plus 2. V druhý lize, ale. Ale 22 zápas... Nie, to bol v Premier League, Watford. Ako v minulé vravím už, sorry, vieš ako. Ja chápu. Potom tam bol produktívny ten Dennis, nie? Emmanuel Dennis. No. Koľko mal ten Dwayne McNeil, pozeráš to? Pičo, má 30, tady jsou jenom góly, ale má 38 zápasů a 0 gólů. No, jsem ti povedal. Si pičo. No, Dennis dal 10 plus 6. A to je Watforde. V Premier League nebo v druhý lize? V Premier League. 10 plus 6 jo měl. Mhm. No ale ty vole, to je prostě... A to byl jednoznačně asi nejproduktivnější hráč z těch spodných mužstev. Protože no. Zastoupil Watford, Watford, Burnley, a kto ešte zostúpil? Norwich? Norwich. No, no, väčší sú v píči úplne, že no. Dal 10 plus 6 v líge. A to je proste jeden, ale hráč, no. Neviem, hele, 14. Když dá 14 gólu, tak vyhrávam ja. To beru. 14? Nebo teda 14, ne gólu, ale proste góly plus asistence. 14 a víc dá. Já mám 14 a víc, ty 13 a míň. To jsem ale povedal prvýkrát, ne? Ne, to si říkal jako 13 a víc. Ok, pojďme do 14. Já tento Lingardovi nevěřím. Okay. Tak počkej, já to tady jdu napsat. Že góly plus asistencie Lingard v Premier League, 14 menej já. 14 berieš ty ještě. Jo. Vole, koko, Lingard, tak tam dá 4 góly v prvom zápase, tak má jebne. Plus... asistence v Premier League. Práža říká 14 a víc. Vilko říká 13 a míň. OK. No. Vidíme. On bude zajímavý. No. Lisandro Martinez jsme asi řešili, alebo nie? Si nepamätám. Asi nie je oficiálne. Ty vole, ani neviem. Neoficiálne asi nie, iba že prichá, ale že mal by prísť. No. Tam je zrejme, že bude hrať stopéra. Ty si říkal nieco o tom, že je záložník nebo něco takového. Že hral záložníka, ale ja som ti potom posielal vyjadrenie ten Haga, ktorý povedal, už po podpise Lisandra Martineza, že hľadajú stále holding midfieldera, ale že je ich málo, ktorých by chceli. A že vlastne keď ho nenájdu, tak si ho nejako vytvoria, asi že využijú akadémiu. Princíp je ale ten, že jednoducho Lisandro Martinez bol v týme a stále hľadáme šestku, z čoho značí, že Lisandro bude stopér. Jo, což som rád. Si rád? Kámo. No to nemyslíš vážne. No ako nechci proste, aby hrál Maguire ani Lindelof, že jo? No dobre, ale tak ja som to bral tak, že kľadajú holding midfielda, takže by nemohol byť práve Lisandro. Tou šestkou. A prečo neísť po tých stopéroch, ktorí sú k dispozícii? Ty vole, Škriniar, Pau Torres, Kimpembe, Konde. No dobře, jasne, ale on musí v ňem vidieť šestku, že jo? Nemôže byť tak, že ho proste dá na tú, musí tam vidieť... Ja chápem, ale ja som vždycky myslel, že v ňom vidí tú šestku. Evidentne ne. Evidentne nie. Evidentne ne, no. Ku všetké úci, keby si mám vybrať... stopera či Lisandra Martineza, alebo niekoho z týchto menovaných, tak jednoznačne beriem niekoho z týchto menovaných. To ja taký. Čak Barca dala rovnakú čiacku za Kondeho, ako mi za Lisandra. No. Což je šílený proste zase. No. Chápeš? To je proste ako skandál, ty vole. Takže Lisandro bude na stoper. No. Možno tretí. Jak tretí? No, Maguire Varane budú hrať. Ty píčo. Jsem zase viděl v přáteláku, co tam vyváděl teďka, ty vole. Dneska prehrali.
Prohráli, jo? Jo. Kolik? 1-0. No, Atletico vlastně, no. No, já jsem tam zase viděl, ty vole, toho Maguirea, co tam... Jo, ty vole, dneska v 6 je jinak Liverpool versus City. Vážně? Community Shield. To už je Community Shield? No dneska, no. Za 2 hodiny, nebo za hoďku a půl. Si robíš prdel. Budeš koukat, nebo ty nemůžeš? Ne, nemůžem. Píči, sraná Amerika. Jo, jebať to tu. Ne, asi, to komunisti tu. Skurvený. Jo, úplně na píču všetko. Ani tu nechoďte. Ty vole. No. No tak to si zhodal zda můj poslím, ty vole. No já na to určitě budu koukat, tak já teďka, vole... Mimochodom právě vyšla zpráva, že Brighton ukončil jednání s Manchester City ohledom Marka Cucurellu. No tak oni za ní chtěli 60, ty magore, 60. No tu píše 50 na The Athletic, že chcou přijat iba 50. No ok, Fabrizio psal, že Brighton požaduje 60, no. Ok, každopádně je. Je to prostě... Neuvěřitelné. To jsou blázni úplný, když jako on ani tam není, ani, on by pravděpodobně nehrál hlavně v základu, protože mají vleva Cancela a vpravo Volkra, ono se počítá, že Cancelo půjde doprava postupně, ale určitě nedej 60 za někoho, že jo? No jasné, za lavičkára. No, jako on, to je podle mě hráč s potenciálem na základ. Já si fakt myslím, že on kdyby se chytl, tak je velká šance, že Cancelo se potom přesune doprava a on by byl levý back jako by první, že oni ho nekupují jako Zinchenka, jako lavičkáře vyloženě, ale ten první rok by určitě začal na lavičce. No ale princip je ten, že oni prostě toho hráče potřebují, lebo Zinchenka predali. No a jasný. Oni ho predali bez toho, aby mali dojednanou nějakou náhradu. To je zvláštní. No. A logicky potom aj ten Brighton si povedal, že oni ho potřebují, víš, že predali Zinchenka. No jasně. Ale on tam už Guardiola říkal o nějakém mladíkovi, který by tam... Já vím, ale hra. Dobré, aj Foden byl 4 roky nejlepší futbalista, lepší jako Messi, či vlastně nejlepší od Messiho, či jako to bylo povedané a prvé 2 roky nehral poriadně. To jsou také reči, no, nevím. Nevravím, že nie, ale neverím tomu, no. Asi nie až tak dobrý, keď sú za Cucurellu vydrbať 50, vieš. Jo, true, no. True. No, takže som vedavý, ako sa to celé skončí, ale zatiaľ to vyzerá, že ho nezískajú. A keď tým pádom možno aj ostane, už asi jasné. Tam nejako to Chelsea vytíchla. Tam je konec už. Oni ho nechtěli, potom co odešel Zinchenko, tak oni ho nechtěli pustit, protože Ake je další univerzál, co může hrát právě toho levýho beka. No právě, čiže ono to dává nějaký smysl. Každopádně chce za Cucurellu 60, to je ty pičo. 60! To je šílený úplně. Tak to je hukot! Těžký nesmysl, no. No, takže tak. A United, byla to téma United, tam jsme vlastně vravili, že... Aktuálně se nic neděje v United už. Zatím. Ten Ronsek se teďka hodně řeší, taky to tam bylo napsaný. Jako co mě upřímně teďka šokovalo, já si myslím, že ten Ronaldo je dobrý téma, protože ono se reálně, jakože naprosto vážně se řeší jeho návrat do Sportingu. No. Dneska to sdílel Fabrizio. Vážně? Jo. Myslím, že to byl on, počkej, sorry, abych teďka nekecal. Ale... Já jsem to neviděl. Vydrž. Teďka se, já nevím, jsem to četl na Eurofotbalu. Ne, já to tu nemám. Já sledujem Fabrizia a každé ráno, jak stanem, tak už je vlastně 3 hodiny, alebo 2 hodiny, alebo kolko evropského času. Vždycky si jo, ráno sorry, prejdem. Není to tady, já jsem to spletl s tím Eurofotbalem. Ale jo, už když jsi slyšel toho Fabrizia, vím, že teda odbočím u témy, Odegaard, kapitán Arsenalu. Jo, úletnou. To jsem taky, že ty, ale jsem si povedal, že kdo jiný ty mal být tím kapitánom, hej. Keď se podle na základu 11. Jako já jsem si představil spíš toho Smiserava, ale vlastně proč by to nemohl být Odegaard, no. A... Je to, ale prostě evidentně je to asi lídr z těch hráčů tam, takže dává to smysl a je to fakt takový ten nový hráč novýho Arsenalu, takže je to podle mě dobrá tvář. Co se směješ? Zpráva nová od Fabrizia Romana. Real Madrid se zaujíma o podpis Fabiana Ruiza zdarma další leto. Ďalší strední záložník, tak potrebujú, no. Ne, asi. A ešte predlžia Modričový kontrakt. Ďalší rok. Yes. Krosovi taky. No a ten Ronaldo, čo, prečo je dobrá téma?
Hele, dobrá téma, protože se řeší ten jeho návrat do Sportingu. Já jsem se teda spletl, že to nebyl ten Fabrizio. Jo, jinak ještě úplně jedna věc, se k tomu Ronaldovi hned vrátím. Tak někdo mi to tam potom psal do komentářů, že Fabrizio sdílel, že Pogba se rozhodoval mezi Paříží a Juventusem a že si vybral Juve. Jo, viděl jsem to. No a co se týče toho Ronalda, tak nebyl to teda Fabrizio, bylo to na Eurofotbale, kde jsem to četl. A tam se reálně řešilo, že on by se mohl vrátit normálně do Sportingu. Úlet. Cože? Úlet, proč by to robil, preboha? No, kvůli Lize mistrů. No dobrá, či tam uhrat ty Ligy majstrů. To mně přijde jako naprosto šílenost, jako úplně, jako že by se úplně zbláznil. Jako, a nebo jako tohle by mi přišlo jako těžký egomaniactví. Jako těžký egomaniactví, kvůli 6 zápasům, aby šel do Sportingu. Potom, dodám, potom, čo dal, čo bol vlastne medzi útočníkmi najlepší strelec Premier League, čistými deviatkami, a celkovo bol tretí alebo štvrtý. To nebol, že vyhorel v tejto. Ne, on tam ani, on to není, že on by chtěl jako do té ligy, on chce čistě hrát Ligu mistrů za každou cenu prostě. Nebo, hele, není to ničím potvrzený, jo? Je to prostě jenom, že tam to bylo, že je to jako taky varianta, ale už vůbec to, že to přichází do úvahy jako varianta, mně přijde naprosto šílený, jakože, teď, proč by to kurva dělal? No, to nedává smysl. No, ale žádnej, jako, já už jsem si říkal, že ta Chelsea mi nedává smysl, že proč by to dělal, prostě, když tam stejně nevyhraje titul. Bude hrát Ligu mistrů, cool. Ale no, přijde mi to jako zvláštní. Prostě by dával smysl Bayern. Fakt, že Bayern jednoznačně. Ale jít takhle, no prostě to mi přijde fakt nesmysl. Jako no. Jako jednak Sporting na ní stejně nemá prachy, takže to je úplně jako zbytečný téma. Ale přijde mi to jako bláznivý. No. Ale stejně si myslím, že to nestane. Já jsem přesvědčený, že Ronaldo zůstane v Manchesteru, že neodejde. Já tiež. Ale ten, jakože ten Sporting to byl z jeho strany hrozné rozhodnutí. No to by bylo šílený. Tak to, akože, úprimne, volíš drtiť Premier League v jeho rokoch, ako hráč zápasov v Lige majstrov. No hlavne, ty vedieť za 10 let už Liga mistrů ani být třeba nemusí, že se udělá Superliga, víš co? No. A nejaký rekordy v Lize mistrů si může každý nastříkat do huby. No ale tak akože je to pre neho asi nejaká, no. Jako chápu, já chápu, že to jako jo, ale odejít kvůli tomu z Premier League do nějaký portugalský no právě, lety, vole. No právě, to je jakože neuvěřitelné. To jako neřík, no. To mně přijde. Ale nevěřím tomu, že by to i Ronaldo urobil. No asi jako ne, no, ale když to urobí, tak je blázon. No je úplný psychopat. Jako jestli tohle udělá, tak je fakt magor. Jo, totálny. Jo. A zároveň vidíme, že on chce prostě hrát tu Ligu mistrů, takže evidentně jako jemu jde primárně o tu Ligu mistrů. Takže pokud bychom v následující sezóně skončili top 4, tak prostě on bude chtít zůstat. Je to dost možné, no. Tak top 4 s tímto kádrem, který máme aktuálně. No to bude jako ty píčo, no. To bude kurva složitý. Ciber, že o týden se hrá Premier League už? No, asi jo, o týždeň nebo dva, počka se můžu podívat na rozlosování. Zdaže o týždeň už. Že teda sobotu hráme ještě zápas s tým Vajekánom, kde hrá i Ronaldo, zajtra vlastně, pre vás dneska. My jsme hráli, teďka budeme hrát jakože takhle 2 dny po sobě. Jo, jeden den se hrá v zahraničí někde, kde to hráme, proti Atletiku a mladíci plus Ronaldo plus niektorí hráči ostali v Manchestere, tam sa hraje s Vajekánom. Že to rozdelil ako keby na 2 jedenáctky, poviem to, no. Yes, hele, už 5.8. je první kolo. Čo ti dáva? 5.8. je pátek, příští týden. Ty pičo. Ale tam hraje jenom Arsenal Crystal Palace. Potom tak zase iba Arsenal, vieš, Arsenal akože trošku tým, vieš. A jo, ale já to jako beru, že jako hraju jako jediný tým, jakože. Já jako chápem, ale že to je přesně zápas, který si chcem pozrieť, no. Jo, ale já tím neříkám, že ho si jako nechci pozrieť, ale spíš tím říkám, jako, že hraje jediný Arsenal a potom se hrajou zápasy vlastně sobota, ranec a neděle 3. Ty vole, tak to udělá. Takže, ale vlastně v Stjábrukuka pátek Arsenal, v sobotu Liverpool, Fulham a Tottenham, Southampton. A potom tam je, no a ještě vlastně Everton, Chelsea.
Je to pravda. Takže to je jako velká sobota, no a potom v neděli United, Brighton a West Ham City. Mm. Tak to je jako zase hned nabité. No, těším se na to. Konečně bude zpátky Premier League. Tebe zase nebudu, se mnou zase všichni přestanou bavit, protože začíná fotbal. Teďka si všichni myslí, že mám na všechny čas, že jo? Vždycky to tak je. Vždycky se mnou všichni nejvíc baví v létě, protože je přestávka a pak mi rok všichni nadávají, že na nikoho nemám čas a že nikam nechodím, že jo? Mm. Premier League Live. Je to tak, Premier League Live, nádherný. Ne, asi. Máme to složitější než fotbalisti. Oni hrají barázně. Ne, asi mě jednou, my musíme koukat na všechny zápasy. Ibra pokračuje v drese AC Milano. AC Milano je hrdé, že může oznámit obnovenie kontraktu so Zlatanom Ibrahimovičom do júna 23. Švédský útočník bude naďalej nosiť dres číslom 11. Ibrahimovič, ktorý v októbri oslaví 41, postupil v máji rekonštrukciu predného skríženého väzu v ľavom kolene a čaká ho ešte niekoľkomesačná pauza. Krátko po operácii prezradil, že pretrpel pol roka bezcenných nocí, aby splnil svoj sľub Milánu a aby pomohol k prvému titulu po 11 rokoch. Uplynulých 6 mesiacov som hral bez skríženého väzu v kolene, povedal. Tam dochádza k drastickému zníženiu platu. 7-krát ho mu ho snížili. Jo, obrovské, čo dáva zmysel, keď ešte Borec možno v decembri nebude hrávať. Ale ostane v tej kabíne, ostane s tým mužstvom, čo je asi dobré. Jo, to s tým souhlasím také. Pol roka si tam potom nejako poťuká, odohrá, dá tam 15 gólov. Nad sáckou. 15 gólov. A rozlučí sa s kariérou. To si nemyslím. Vážne? Kámo, proč by prodlužoval? To, hele, jako sorry, ale jestli to by mi přišlo fakt, ty vole. Já jsem povedal, že rozlučí se s kariérou. No. Ty si myslíš, že prodlouží? Kámo, tak jako, proč by to dělal? To by bylo pro ní přece mnohem lepší skončit teď s titulem, že jo? Když tu sezonu skoro hrát nebude. Já si myslím, že on má ambici hrát dál prostě furt. A po této sezóně, která bude. No jasně. Jako jinak by mi nedávalo vůbec žádný smysl, proč by to teďka, proč by teďka neskončil. Tak jakoby, hele, on teďka stejně bude 3/4 sezóny mimo. Nebude. A do oktobra, do novembra, ne? Ne, kámo, však, no bude. Od jako mája, dokonce... musíš dát od mája, víš. 6 měsíců se to ráta. Okay. Já jsem to byla takto, že jún, júl, august, september, oktober a že možno, jak tam bude v novembri ta pauza, kvôli MS, kde on nie je. Mm-hmm. Takže vlastne potom v decembri, ak sa súťaž vlastne zreštartuje, že tam už bude hrávať. Tak to je taky pravda, no. Takže je vlastne pravda, august, vlastne september, uteče ten november, mesiac, december, no. Hm. 3 mesiace podľa mňa bude out z toho futbalového akože diania. Mm. Ligového, myslím. Jo. A že v decembri proste už tam bude ten Zlatan. Mm. A nebo proste v januáru. Hele, no, teoreticky ako... Na pol roka. Já si myslím, že Zlatan prostě prodlouží. A nebo ne, takhle, nemyslím si, že skončí kariéru, takhle. Jo. Nemusí prodloužit v ACčku, ale nemyslím si, že skončí kariéru. Upřímně, z mýho pohledu je prostě, je blbost to mát, on měl prostě z toho ACčka kurva odejít teďka. Ideálně fakt ukončit kariéru, protože ukončit kariéru s tím titulem by bylo prostě dokonalý. A nebo aspoň odejít z toho ACčka a jít jako někam jinam a ukončit tu kapitolu v ACčku s mistrovským titulem. Jak král, jak bůh. Teďka prostě ACčko nevyhraje titul. Nevyhraje prostě. To si klidně vsadím, že oni titul nedají letos. A prostě víš, už to bude takový, že... Neodejde prostě na tom, víš, já vím, že není na vrcholu, ale na tom vrcholu z pohledu toho, že prostě dotáhl to ACčko, který byl úplně v prdeli k titulu. No. Ako byla by to krásná story. Mm. Jo, a on mohl jít, víš, někam jinam furt, no, takže... Tak ale inak je už pre mňa iba to Španielsko asi. Či? Španielsko, Švédsko. Mm-hmm. Nič iné už. No jasný, ako domu. Mm. Tam už aspoň o ničom inom ani nedá riešiť. Neviem. Ja sa bojím, že vlastne je to posledný pol rok, kedy ho môžem vidieť naživo. Takže ja som si už pozeral kalendár ASAC. Niekedy v marci, na štadióne AS Rím, Dybala versus Ibra. V marci, tak to pojedem spolu, jak si dva, dva, 23, lebo no, ja musím toho Ibru vidieť, vieš, takže...
jsem si jo, to souhlasím, hele, to můžeme jít, to můžeme určitě dát, no. No. To už budu mít, nebo já tu knížku o Mourinhovi budu mít vydanou do konce roku, takže si tam potřebuji předat Mourinhovi nějak, nevím jak. Potřebuji do té doby přerožit. Musím se tam někam vloupat. Jo, je to samozřejmě šance. Yes, velmi malá, ale je. No, ale i kdyby, jakoby, ne, že jo, tak prostě... Na Dybalu musíme jít, kamarád. No na jasně, Dybalu musíme jít, jako, to je nějaký. Hlavně Mourek, víš co, já chci na ten Řím, jednoznačně. Ten Dybala tomu dodal takovej, já jsem jo, chtěl jít na Mourka, a ten Dybala tomu dodal taky ten poslední punc, musím tam jít. Jo, doufám, že jich nevyhodí, ani jedného, hlavně teda Mourinho i Dybalu nevyhodí. Ale... Tak Dybalu určitě nevyhodí. Ale doufám, že Mourinho nevyhodí. Dybala, to bylo nádherné, pokud to má tečku, ty vole, a ten des Dybalu, yes. Jo. Dybala a S Řím, to bych se stupil. A ještě, ještě ten merch Universal jak Dybala. Ne, asi. Universal jak Dybala hodně ve stru. Kámo, to Dybalu musíme jíst, to bude hrozná jazda. Yes, to dáme, to dáme. A já teďka nikdy jdu fotit ten merch, takže třeba do 14 dnů už by to mohlo být v prodeji. Jo. Což je pozitiv, takže ty až přijedeš zpátky, tak už budeš mít doma merch. Ne, ty přijedeš až za měsíc, to už budeš místo pro doma, no. Dybalouka. Ne, asi. Ale viděl jsi to, tak... viděl jsi to video, ako ho tam privítali? Brutus. Kámoš, on tam bude úplně megastar, já tomu nerozumím. Ne, tak jako já to úplně chápu. Ale až tak? Tyva, je to Dybala furt, kámo, a bavíme se o Římu, nebavíme se však o Čelu. Dobrá, ale když jsem to viděl, tak jako jsem si povedal, že OK, bude hvězda, ale toho jsem nečekal. Tak ale zase asi v Taliansku má prostě jiné jméno, no. No, přesně tak. Hukot to bylo, no. Je to tak. Chelsea, tak tam vlastně nic nové. Sterling, to jsme řešili, určitě ano. Koulibaly. A Koulibaly je nový. Koulibaly je nový, to jsme vlastně neriešili určitě. Já si to pletem, že my to řešíme spolu dost v chatu, no. Je, takže Koulibaly podpísal s Chelsea, zadám se, že to kedy, nevím to nájsť. To taky nevím, ale... 4 roky zmluva, jo, s opciou 40 miliónov. Je to vlastne stoper, ktorý zrejme bude hrať v strede obrany. Jako, jo, ale... Ja si to neviem predstaviť na kraji, čo mi vychádza, že Chelsea ne, stále potrebuje asi... dvoch stoperov. To je asi větší šance, že na kraji prostě bude hrát Thiago Silva, no. Než Koulibaly. Hmm. A nebo to je ta šance je taková, že asi ani jeden by to jako hrát neměl. Ale... No, právě. Ale jakože když už tak, no. No ale jako posila je to určitě skvělá. Jako Koulibaly je výborný stoper, už má samozřejmě svůj věk, jako tím nechci říct, že je starý dědek, ale je mu 29, takže je to fakt podle mě na ty 4 roky akorát, ta smlouva. Že bude mu 33, až bude končit v Chelsea a myslím si, že odvede tam podle mě dobrou práci, dobrý služby a za mě je to pro Chelsea skvělá posila, ale určitě potřebuje ještě dva stopery, no. No. Což je ale fakt hodně. To je hodně. Na druhou stranu je tam Chalobah, je tam Fur Aspi, který ho zatím Chelsea pustit nechce. Ale stále ta možnost, že ten Koulibaly na kraji se mi nepozdává, víš. No jasně, tobě se nepozdává, ale on tam klidně může hrát, že jo? No, to je pravda, no. A zatím nemají velmi na výběr, hej. No zatím ne, no, jako a začíná se za 5 dní liga. No. No. Cením, že za 5 dní je liga, Chelsea nemá absolutně káder. No, Chelsea hraje za 6, aby jsme k ním byli úplně okay, přímý. Tak mají deň navíc. No jasně. Tam se toho dá veľa urobiť. Ne, asi. Ráno v sobotu někoho zaregistrujou. Jo, a hned nastupí na zápas? Ne, asi. Takže Chelsea je s velmi zaujímavým kádrom do sezóny. Fakt akože brutál. Úplně ambície titul. United ambície Liga majstrov tiež jednoznačně. Ne, asi. Prší traja hráči, Rangnick povedal v apríli, že musia prísť 10, aby sme boli konkurencieschopní. No asi. Přišli traja. Přijdou tři a jeden z nich je náhrada za Bruna. Jo. Přitom jednu náhradu za Bruna už máme a to je Donny. No. Ale ty vole, na Donnyho se kámo těším. Já beru Donnyho jako čtvrtou posilu třeba osobně. Okej. Okay.
Já jakože fakt počítám s tím, že Doni nebude hrát žádnou desítku a tyhle hovna, protože on desítka ani není, ale bude hrát prostě vedle Freda. Bude hrát v tom středu zálohy. A myslím si, jako momentální, náš momentální střed zálohy ideální je Fred s Donim. Což je dost šílený. Doufám, že někdo místo toho Freda přijde, ale momentálně tam jako nikdo lepší není, no. Mm-hmm. Protože jako, když jsem viděl nějaký sestřihy, tak McTominay v kombinačním fotbale vypadá fakt komicky. No tak to jsme ale vždycky věděli. No jasně, no, ale teďka, když fakt vidíme, že ten Hák chce po těch hráčích, aby drželi míč, aby kombinovali a tak. A to len dodám, že zase do nich je těž nějaký technik extra. No to není žádný extra technik, ale dokáže ty jednoduchý věci dokáže zvládnout a on je hlavně výborně fyzicky připravený. Tak ale to je McTominay. No jasně, ale oproti McTominayovi je naprostý technik. To je asi pravda, no. To je, hlavně, jako, to je. Hlavně přijde, že on to dokáže robit rychlejší, aspoň ty ťukačky. No právě. Že McTominayovi to trošku trvá. No jasně, McTominay, ten než se otočí, je to trvá to prostě. On ti Doni nedělá nic extra speciálního, ale všechno to dělá v rychlosti a je chytrej. Je prostě vidět, že ví, co má dělat a on to nevypadá složitě, ale on se prostě dokáže rychle rozhodnout. Takže já třeba na Doniho se těším, doufám, že nesklame a momentálně se ani nedovedu představit, že by nehrál v základu. Mhm, souhlasím asi. To jako by byl úplný šok, že jako za mě furt potřebujeme dva střední záložníky jako. To jako, ale budeme rádi, že aspoň jeden. Přijde no. Jeden iba. A jestli vůbec. Jestli vůbec. A stále nepřišlo žádné krídlo. No, tam je to úplně v prdeli, že jo. A pravý bek bude asi v základu Dalot, no. No. Takže hrozně jako, málo. Těch problémů je hrozně moc. Varane je furt zraněný, první náhradník je Maguire, ty vole. Tam prostě hrozně moc problémů. Budeme se spolíhat, ty vole, na Martiala, který zase nebude půl roku běhat, že jo? No, za mě hlavně otázka je, či Martial teda hrát v útoku. Tak jako vlastně za mě bude asi za Ronalda, no. No, asi ano. Ale spíš podle mě bude hrát vlevo, že ví, že bude jako za Ronalda plus za Rashforda. Jo, že se pově, že má dobrou přípravu, tak ho dáme na krídlo. No, ne asi. Asi jo, no. Asi takto, ale stále tam je těch hráčů hodně málo. No jo, je tam ten Elanga, ale já prostě z něho nadšenej nejsem. To je ten náhradník v švédské reprezentaci? Ne, asi. Kde dělá kapitána Lindelof, ty vole. Prostě si vím, že jsi náhradník někde, kde je Lindelof kapitán. Sám jsem vydavý na ten kádr v prvom zápase Premier League, jak se to bude dělat, jo. Já taky. To, kdo mě těší, tak je ten Malasia, no, ale uvidíme. Co tam máme dál? Už jedem tu hezkou hodinku 15. Tu Chelsea jsme tam rozobrali, že stále mají jakože velké absencie, jo. A potom jak přesli, že United mají velké absencie. No jasný, no. Jako u té Chelsea, tam pravděpodobně to vypadá, že Tuchel chce hrát furt na ty tři stopery. Protože jde furt po dalších a dalších stoperech. A vlastně jiný pozice se ani neřeší, takže ani vůbec, to nevypadá. Vůbec. Vlastně jenom ten Sterling se řešil a Rafinha. A mně to přišlo tak, kdyby vyšel Rafinha, tak by se možná hrálo na ty čtyři. Je to možné. Lebo nevyšel Rafinha ani Dembele vlastně. No to je pravda, no. Takže teďka jsem tam ještě co to tam sdíleli na Transfer Marketu, něco sdíleli, to. A hlavně rokuje se o odchodě Wernera. Jo, to jsem viděl. Co je vlastně další raz ofenzivy menej. Mm-hmm. Čo je také, že wow. No to jo, no. Co tam bude hrávat té ofenzíve? No. Ako dobře přišel Sterling, ale za mě Sterling nic neriešil s Wernerom. To ne, no, jako že odejde. A tak oni nechtějí se pustit toho broju, že jo? Takže to vlastně bude jakoby posila. To je pravda, no. To je zase pravda. Oni ho pustit prostě nechtějí, tam přišly nabídky i z West Hamu nějakých 35 milionů, odmítli to, že jo? Jo, je dost možné, že broja bude taky tým tým Abrahamom. Jo. A že prostě vrátá mezi ním už asi na lavičku, že to bude jakoby další hráč. Jako prostě náhrada za Haverce. Ale stále mi to přijde prostě, že víš, když jsme byli při Chelsea, já jsem o tom robil video. A bavili jsme se někdy v oktobri, v novembri, že čo možno Chelsea potrebuje, alebo bude potrebovať. Tak jsme vraveli, že no tak stredný záložník. Mm-hmm. Stredný záložník a že jeden z dvojice Jorginho Kante odídu a že budú potrebovať kvalitu na tých wingbackoch. Že prostě Marcos Alonso Aspi nemôžu.
Jo. A my sme od týchto problémov za pol sezóny prešli k tomu, že oni stále nemajú útočníka, hoci za neho vydrbali 120 miliónov. Absolútne stratili obranu. A vlastne tie problémy, ktoré sa mali riešiť, ako keby poviem teraz v lete, sa absolútne ani nemôžu riešiť, pretože vznikli ďalšie iné problémy. A väčší. A väčšie. Že teraz proste si povieš, ty tak máme toho Chilwella s Alonzom, nie je to až také zlé. No jasne, no. Jako tam je práve i škoda trošku, že to jako nedávame časově skrz ten časový posun, protože podcast o Chelsea by byl super, podcast o Barceloně by byl super. Mm. Ale tohle asi rozjedeme víc, až se vrátíš, což ty se vrátíš někdy, kdy se vrátíš, si říkal. 17. A co to je za měsíc? 9. Jo, no. To je september, ne? Jo. No. Takže prostě za nějaký měsíc a půl, tak asi potom rozjedeme, já nevím, jak moc budeme stíhat i ty týmový, jako teoreticky, kdyby jsme nějak někdy stihli ten týmový podcast, ale to je složitý, že ty většinou můžeš až v 10 večer českýho času, nebo evropskýho, takže, ale kdyby jsme domluvili nějaký týmový, tak jako myslím si, že... Měš to nějakého rozkecána, Barcelonu například? No, jakože Chelsea a Barca by byly nejaktuálnější, no, jako hlavně ta Barca, tam se to děje neuvěřitelně a to mě hrozně zajímá. Mm-hmm. Já prostě Barsu bych hodně chtěl podcast. Tak to můžeme Honzu zkusit někdy. Nám už přišel rozvrh, že jako s prácou a tak, okay. A musím si to pozrieť, protože vím, že mám další týden 2 dní volno, okay. Ale chcem jít aj do Filadelfie, jakože na výlet, vybenuji roky o schody. Ale nebudem tam, nebudem tam 2 dni celé, vieš, že určite budem mať aj nejaké, akože 2 dni mám day off a ja budem o Philadelphia max 1 deň. Chápeš? Jo, chápu. Čiže teoreticky chápu. Ten jeden deň by sme tam možno aj našiel čas na tú Barcelonu, to by sme asi aj mohli. No jasne. Musím sa na to pozrieť behom dneška po práci a nejako to zbúcha, pretože Barcelona by bola brutál, ty bola prdel, ty vole. Hele jo, Barsu bych chtiel dát určite, no, takže ako kdyby to vyšlo, tak ja som určite. Takže každopádne máme 5 dní do Premier League. Mm-hmm. Chelsea nemá káder. United nemá káder. Mm-hmm. City, nie že by káder nemali, ale tiež stratili veľké množstvo hráčov. Souhlas. A okej, prišiel tam ten Julian Alvarez a Haaland. Mm-hmm. Ale stále som čakal, že nejaký ofenzívny hráč možno príde, ale asi sa spoliehajú na toho Alvareza teda. Že bude hrať práve krídlo. Za Mahrezom. No. Asi jo, no. Tým pádom môžem povedať, že kádr majú uzavretý. Ja si myslím, že jo, že oni sa možná podívajú ešte po jedným levým bekovej. Že to bude Alvarez, Mahrez, Haaland a Foden. Grealish. Ty vole. A tam je, kdo tam je potom Gundo... Gundo, Kevin, Bernardo, Calvin, Phillips, Rodri? Jo. Tak ten ľavý bek tým pádom. Ten levej back. Ale dá sa povedať, že kader majú hotový. Tým pádom, keď do ofenzívy asi nikto nepríde už. Tak odešiel Jesus Sterling jenom, že jo, z ofenzívy. Jo. A prišiel Haaland. Alvarez. Jo. To je hotový. Jo, to je hotové tým pádom. Odešiel Fernandinho, prišiel Calvin Phillips. A odešiel Zinchenko a posiela sa čeká. Mm-hmm. Ale dá sa povedať, že to tým pádom uzavrete zrejme. Jo. Takže to je káder City, Liverpool je úplne zavretý, tam majú úplne že brutálny káder na novú sezónu. To je niečo neuveriteľné. Súhlasím. Arsenal je tiež hotový, tam možno príde stredný záložník ešte. Mal by. A Tottenham... U Arsenalu bych to nechal úplne, akoby. Jo, a Tottenham si, že... vyzerá brutálne. Tottenham vyzerá brutálne, ale taky bych to nezavíral ako ešte. A koho myslíš kúpia? No, ja neříkám, že bych ešte niekúpoval, lebo tam prišiel ale... teraz ten pravý wingback, ten Angličan, nie nejaký? Jo, Spence. Z druhý ligy. Teďka neviem odkud. Neviem, čo od neho očakávajú, ale prišiel. Jo. Ja som taký zvedavý, ale je fyzicky prej dosť silnej. Takže takovej ako dosť soubojovej typ, no, s dobrou kopací technikou. Takže ja som zvedavý, ja taky neviem úplne, co extra od nej čekat. No. Proste furt hráč z druhý ligy, ale mladý, talentovaný. Ale keď už asi niekto príde, tak asi to bude stoper. Do Tottenhamu. No, očakával by som to aspoň ja. No jednoznačne, tam ako iný post než stoper nedáva smysl. Nedáva zmysel asi, ale kádr majú vynikajúci. Aj. A to je asi všetko, no. Liverpool City opäť, no.
to úplně vidíš už na těch týmoch teraz. Jo, ale i ten Tottenham je kámo silný. Jakože za mě Chelsea, United ani Arsenal nemají šanci. Ale ten Tottenham... Myslím, že ty úplně jakože... Tam... Chelsea má hrozně moc problémů. Já neříkám, že je nemůžou vyřešit, ale prostě za 5 dní začíná liga. Oni, když to vyřeší během následujících 14 dní, tak jim utečou první dvě ligový kola. Jasně, můžou je vyhrát, než si ty hráči sednou. Nemají top útočníka pořád, budou tam i v útoku Haverce, že jo. Takže já Chelsea jako na titul je podle mě úplně jako mimo, že tam nemají šanci, lidi jsou úplně v píči, že jo, ty by potřebovali dalších 8 hráčů, aby mohli hrát o titul. Arsenal, nevěř, to prostě je mimo, tam když budou v lize mistrů, tak to je jejich titul. Za mě Arsenal má velmi dobrý tým. Nemá, jako a zase ty problémy ale... mají vyřešené. Otázka je, ako kvalitně. No jasně, oni ale mají zase problémy, ale to nedá se to žádným způsobem srovnávat s týmama, co hrajou o titul. No a kdyby si se mal vybrat, že Arsenal alebo Chelsea, zatím? Tak momentálně je dál Arsenal, ale nevěřím, že na konci přestupáku nebude. Já se úplně s naprostým klidem sadím, že Chelsea bude výš v tabulce než Arsenal. Ty vole. Máme další sásku, jestli chceš. Ne, za to Arsenal nevěřím, ty vole, to zase mám iba pošalenou hlavu. No právě, to já jako říkám z toho, že jo. Když oni teďka měli být jasně čtvrtý, že jo. Jo, stále, povím toto veto, že stále je to Arsenal, ještě to asi stále platí, na to veta. Jo, dobré, nestávám se, ale mají jakože podle mě méně problémů jako Chelsea, jako United. Zatím jo, ale já věřím, že je Chelsea, já jsem spíš přesvědčený, že je Chelsea dokáže vyřešit do konce přestupáku. Mm-hmm. A zase ty prvé kola, kdy tam nastupí prostě Koulibaly, Silva, Aspi, James Chilwell, chápu, no to zase není až také zlé, hej. No jasně, je to úplně v pohodě. Je to úplně v pohodě, ty prvé zápasy zase, že to zase... Nie, ale zase Chelsea takisto, ako ty vravíš, že neverím. Toto je mu daleko viacej, na to som úplne zvedavý, ty vole. Ja sa na Tottenham taky teším. Uvidíš, ak ten Richarlison vystrelí, on tam zadrbe 15 a všetci budú rozprávať, ty vole, ten Richarlison, vy ste ho vraveli, že aké je to kopito. A teraz drtí. No, a Lenglet, najlepší stoper ligy. Ne, asi v Barcelone chtěli a uděláme z něho takovýho levonohýho Van Dijka. Je to tak. Který bude vyhrávat souboje a nebude ťahat za dresy. Ne, asi. Pak tam koupí i Lindelofa a bude nejtvrdší stoper lize. Lenglet, Lindelof, oblíbená stoperská dvojica. Ty kokos. Bude tam na ně naskakovat Haaland a bude prohrávat ty souboje. Pojď Kejna. A ten Lisandro Martinez v středě věc s tými 176 cm. Ne, asi. No pojď. Kane do Bayernu. Zbožňujem, to je tvoje. To je moje? No je to slovenský. Aha, lebo dole som videl června, tak som myslel, to je české. Kane do Bayernu. Zbožňujem Ronalda ako hráča, každý vie, aký je fantastický futbalista. Klub má však určitú filozofiu a nie som si istý, či by pre Bayern a Bundesligu bolo správne, keby sme ho angažovali, povedal Kahn pre periodikum Bild. Harry Kane je vo veku 28 rokov výrazne mladší. Útočníka Tottenhamu Hotspur nedávno spájali špekulácie práve s Bayernom. Iste je absolútne špičkový útočník. V jeho prípade to však je hudba budúcnosti, má platnú zmluvu s Tottenhamom, povedal Kahn. Kaneov kontrakt vyprší v roku 2024, šéf mníchovského klubu k tomu dodal. Teraz sa musíme postarať o to, aby sme dali dokopy kádr pre novú sezónu. Uvidíme, čo sa ešte stane. Bayern Mníchov skompletizoval prestup De Ligta z Juventusu za 70 miliónov eur. Pre Bayern ide o druhý najdrahší nákup futbalistu v histórii. Viac zaplatili iba za francúzskeho obrancu Lukasa Hernandeza, ktorý vyšiel na 80 miliónov. Začneme Ronaldom a Bayernom, to sme asi riešili, že trošku nechápeme prečo, že aká je tá filozofia. To by mi nejaký zajímalo. No. Ale oni to asi vedia, my to nevieme. Jo. Za mňa to bol fakt ten jediný hráč, ktorý dokázal nahradiť Lewandowského, ale OK. Taky. Já si myslím, že tam spíš budou mít nějaký osobnostní problém s ním, že se možná bojí třeba jeho něčeho takového. Tam fotbalově tam to je no chance a nějaká filozofie a podobný hovna, jako se vší úctou nenajdeš hráče, který ti dá tolik gólů jako Ronaldo za takovou cenu jako Ronaldo. Asi tak. Není možný. Jako Leva bych dal víc, ok, momentálně Leva prostě dál, ale to jakože nikoho jiného tam takhle nenajdeš, no. Souhlasím. Další odrážka, Harry Kane, to ten pro mě absolutně není téma. Vůbec to není téma, to...
prostě jasně, hodil by se tam, bylo by to super, ale Tottenham ho nepustí za žádnou cenu. A už vůbec ne, když je tam Conte. No právě. To by Conte odišel. No jasně, Conte by hned skončil, by rezignoval hned ten den, co bys to začal řešit. Souhlasím, no to je absolutně mimo, no ten Kane, aby teda odcházal, ale 24 kontrakt, 2 roky, to už je reálnější v 30-tke, že by opustil. A išel něco vyhrať, ak to nevyhrá teda s Contem. No jasný. Jo, a má teďka rok, že jo, uvidíme, potom bude mít rok dokonce smlouvit, to už je zajímavý. Tam to už se to může řešit. Jo, další rok se to už může určitě řešit. No a De Ligt do Juventusu? 70 milionů. Do Bayernu, sorry. Jo. Já to povím takto. Hrozný přestřel, no. Cena mě těž přijde jako přestřel, hlavně po těch výkonoch De Ligta. Mně to přijde také, že chce hrát De Ligt na troch stoperov, podle teba? Lebo hrál tak. Myslím si, že hrál Gnabry, wingbacka. Jo, nemyslím si, že to bude jako Tuchel, že by hrál drtivou většinu zápasů, nebo jako Conte. Ale myslím si, že nějaký zápasy určitě. Ale okay. Nemyslím si, že tak to bude většina. Rátajme s tím, že to je na troch stoperov. Ako by si to vyskladal ty? Tak máš tam De Ligt, Upamecano a Lukas, jo? Dobré, na stoperoch. A ďalej? No, Alfonso vlevo. OK. Vpravo, tam došel teďka někdo. No? Mazruaj? Yes. Ale může tam tak aj někoho, jako je Gnabry, Coman, to tam hrávali? Teoreticky. Oni tam hrávali pod Nagelsmannom, hej, to je jakože... Jo. Tak dejme tomu třeba Coman, ten není produktivní, ale běhá. OK. Máš Coman, Alfonso, střed hřiště Goretzka, Kimmich, nad nima, nevím, asi trojka Miller, Sané, Mané. Mm-hmm. A není to jako prostě, no to... Nevím, no, takže... Mně právě šlo o tom, že keď to je na trhu stoperov, ok, je tam nejaký priestor, môže dať pravého stopera Pauard, je tam ten Nianzu ešte na lavičke, že je to fajn. Ale že keď to má byť na štyroch, čo práve dáva väčší zmysel, aj keď aktuálne Bayern nemá útočníka, majú tam iba toho 17-ročného borca. Jo, co ešte nedal gol v dospelom fotbale. Je, tak vlastne... De Ligt zrejme sa očakáva, že bude hrať. Stal sa 70 miliónov. Lukas je jednoznačne najlepší. Stoper Bayernu Mníchov. A čo s Upamecanom? Měl prostě špatnou sezónu, že jo? Já vím, ale stál 50. A očekává se stále, že prostě to bude jeden z nejlepších stoperů na světě. Jo, hele, nevím, podle mě prostě to je o tom, že tam chtějí mít 3 top hráče, stejně jako dejme tomu v Realu Madrid. No bych já souhlasím s tím, že přišel nějaký stoper. Len co mi čekal fakt De Ligta. Jo. Já asi taky ne. Asi by mi dával větší smysl koupit Kundeho prostě nebo někoho takového. Jsem byl taky, že... I toho Koulibalyho třeba, nevím, dálo by... Já jsem právě čekal přesně někoho staršího. Já nevím, lebo De Ligt teda chceš, aby hrával, protože stále je mladý. Aby je top. U Upamecana tiež chceš, aby hrával. A Lukas nemůže sedět. Ku všetké úctě. Že jsem taky... Ale se Lukas je často zraněný, že jo, takže to je taky... Já se nebojím, tam, že by si to mezi sebou nerozdělili tyhle tři. Ne. Toho se jako úplně nebojím. No. Já trošku ano, ale OK. Ne, mě ten Bayern bez toho Lewandowského plně taky, že... Viděl jsi zápas do City? Ne, já nekoukám na žádný přátelák. Ako ani já. Ale viděl jsi aspoň nějaký ten report alebo něco? Vůbec nic, vůbec. Já jsem jediný, totálně na co... Totálně ich prejelo City, ale že totálně. Jsem neviděl nikdy, keď sa pozrieš na štatistiky, aby bol takto Bayern v prdeli. Ja viem, bol to prípravný zápas. Hral tam Miller, myslím, falošnú deviatku. Ale City ich totálne zdemolovalo. Herne, myslím. Okay. Totálne. No, a to je nejaká ďalšia vec, že som veľmi skeptický voči Bayernu v Lige majstrov v tejto sezóne. A hlavne ako City bude zase nesmyslný, že to sú proste magoři. Teďka ešte, jak im tam dojde do toho ten Haaland, tak to je úplne psychopatický. A Bayern mi príde, hoci podpísali Maného. Nejako, že... Odešel Leva, kámo. Pokud nepřijde Ronaldo, tak Bayern bude prostě oranec horší než minulý rok. Já si tiež myslím. Ako Mané zase dokáže potiahnuť gólovo.
Mané je skvělej, ale prostě kdyby odešel třeba ten Gnabry a přišel Mané a zůstal Leva, tak je to obrovský posílení. Ale takhle... Bez devátky. Nemáš klasického útočníka, nevím, jakože samozřejmě některý posil jsou tam dobrý, jako třeba ten Gravenberg do středu hřiště, že jo, to je skvělá posila. Zvlášť, když Gorecka má problémy se zraněníma hodně, tak prostě on s Kimichem tam budou výborný. Ale máš tam fakt hrozně moc problémů a ta čistá devítka ti bude hrozně chybět. Oni si teďka všichni jako říkají, že jo, ale si ty taky nemělo devítku, ale si ty má tak specifický herní styl, že prostě nikdo jiný to takhle hrát nemůže. A veríš na Galsmanovi? Bude to mít složitý prostě. No, tak záleží jako co znamená věřím, no, tak jako věřím, no, to. Když zkusíš být nějak víc konkrétní, tak se pokusím jako odpovědět, jako jestli věřím, jako nevím. Že ostane manažérom. I v následující sezóně, jo? Ano. To věřím. OK. Mě by neprekvapilo, kdyby byl odvolaný. Mně taky ne, ale spíš, kdybych si měl vsadit, tak si vsadím spíš, že zůstane, než ho odvolaj. Až tak, fíha. Já jsem zase jakože velmi... Ako to povedať? Já jsem fakt nějako... Ňom... Tak dáme sásku? Ale můžeme. Uh-huh. Ale dať takúto sásku, že... nezačne ďalšiu sezónu. Lebo ja si myslím, že môže domanažovať. A až potom chápu. Môžu. Že nezačne ďalšiu sezónu. Tak to by som že... to. OK, že nezačne proste první kolo tý další sezóny. Neodkoučuje. OK, tak počkej. Což znamená, že se nám ta sázka protáhne až do příští sezóny teda. A nebo tu sázku nebudem ukončovat. Tak to je možná píčovina, kámo, protože nám by se ta sázka protáhla do příští sezóny. A nebo ji tam dáme. Tak prostě po sezóně skončí, tak to většinou víme už hned. Jo, to je taky pravda. No. A ale když to bude remíza a bude rozhodovat tenhle jeden bod, tak to bude prdel. No. takže, Nagel, očkej. Nagelsmann. Počkej, trenér. Trenér Bayern. Bráža říká, že začne novou sezónu. Jo. I novou sezónu. Jako trenér Bayernu. Ako no, to je také z mojej strany dost crazy, ale... Jem na pocity čistě. Ale já vím, ale já to chápu, jakože... já to chápu, já jsem třeba, že 60 na 40. Že 60 si myslím, že zůstane, 40, že ho taky vyhodí. No. Mm-hmm. No, Velko říká, že ho vyhodí, poznámka... musí odkoučovat... první... kolo... Bundesligy v sezóně 23-24. OK. Ať to tam máme, ať se pak nedohadujeme. Jo. OK. No, to bude to jako zajímavý, no. Jakože já si myslím, no, ještě mě teďka se vrátím k tomu Ronaldovi, jo. Mm-hmm. Já si možná říkám, že toho Ronalda nechtějí kvůli tomu, teďka jenom mě to trklo do hlavy, že prostě za rok koupí Kejna. Myslíš? Teď mě to jenom tak trklo do hlavy, že prostě jak ten Kane, prostě za rok, pokud Tottenham úplně, že nebude bojovat o titul a on nebude úplný psychopat a magor a nepodepíše zase 8letou smlouvu, tak bych se nedivil tomu, kdyby vzali Kejna a prostě ne, že obětovali tomu, ale prostě Ronalda nevemeš na rok. Ronaldo to prostě není hráč, který rok ti tam jenom bude dávat góly, chápeš? Mhm, to je pravda. Je prostě za mě Roncek další 3 roky bude hrát furt na top úrovni. Já ale může to být, že ten Kane je stále pre nich jednoducho, chápeš? No jasný, a Kane ti tam může hrát dalších 5 let, jo? Jo, to je pravda. Takže možná jako to je to, co mě teďka napadlo u toho Ronalda, co se baví u té koncepce, kdybychom v tom hodně hledali fakt tu koncepci, tak možná tohle, že ten Kane tam jako vidí. Ale zase ono to nie je také, že ten Ronaldo tým pádom nie je mimo koncepcie, chápeš?
No, oni tam většinou zprávají, že Ronaldo je mimo koncept. A Ronaldo žádně nikde mimo, není žádný koncept prostě, to je blbost, to je jako kdyby si odmítl, prostě já vím, že Ronaldo je 37, takže lidi na to koukají divně, ale to je jako kdyby odmítl hráče, který mu je 30 let, normálního, jo. Protože normální hráč končí 32, 33 let. Záleží od postu hráča. Jasně, záleží od postu, ale průměrně ta top úroveň, málo kdo někdo vydrží, že mu je 33 a víc. Že málo kdo. A hraje v základu klíčovou roli. Mm-hmm. To fakt je málo hráčů. Jsou výjimky, ale není jich moc. No a u Ronska on má podle mě jako prostě 10 let náskok. On prostě je fyzicky úplný psychopat. A za mě on teďka mu je prostě jakoby v uvozovkách 30 let a další 3 roky minimálně na této úrovni bude. Mhm. Souhlasím. To bych si úplně v klidu vsadil. Já to vidím i teďka, kámo. Já jsem si taky říkal, tyve, tak půjde do juni, tak bude hrát rok, dva. Ale já už zase vidím, jak jdou zprávy o tom, jak on přišel fyzicky připravený a to ani netrénoval s týmem. A už tam zase kolujou zprávy, že je brutálně fyzicky připravený. Ten člověk je prostě stroj. Hmm. Já nevěřím tomu, že on skončí dřív než ve 40 letech. Ani na top úrovni. Já se nebavím o tom, že půjde hrát do Ameriky, ale o top úrovni. Ani já. Tomu fakt nevěřím, jako no. Je to blázon. Je to tak, no. Takže máme dvě stávky tento podcast? Máme za minulý týždeň. Lingard, jo, vidíš, ty si vyhrál vlastně toho Rafinhu tady už. Ale ty si vyhrál Kondeho, myslím. Ne, to jsme se nevsázeli. Nesadili jsme se Kondeho, určitě? Ne, my jsme to nakonec nedali tam, myslím. No, takhle, nemám to napsaný, takže to tam určitě takže nedali. To neplatí. Yes. A teraz máme další stávku, která se možno rýsuje. Dybala do Ice Dream? Šiesta jo, jako... No tak můžeme se do něčeho i stavit, ne? To je sanuka úplně. Jako s Dybalou, jako můžem. Ne, otázka, na kterou stranu se pridáš, či úplně vyhorí, alebo bude hvězda. Do fíči. Já u Já nevím, kamarád, jako teraz jim hodí kockou, alebo kápeš. Ty fíče, já už jsem věřil Lingardovi, takže teďka budeš muset být pozitivní ty. Já budem věřit Dybalovi? Jo, já jsem věřil Lingardovi. Já Dybalu už já nechci tyhle věřit dvou našim hráčům. A tak Dybala je univerzál. No. Dybala jako určitě tu sázku musíme dát. Ok, já mám v hlavě číslo, do kterého půjdem, ale urob ty nástroj, že kolko kámo, a já ne, já vůbec ne, já absolutně netuším, ale že absolutně ok, netuším. Tak můžem dát méně tým badu. Jako já si vůbec nedovedu představit, jaký číslo by vůbec bylo jako akceptovatelný, no. Já povím, no. Ale je to kvůli tomu, že musí být pozitivní, že jsme se takto dohodli, hej. No. Že dá 17 a viac. Gólu. Nebo i asistenci. Dokopy. Tak Dybal dává hlavně góly. Nie? Ty píčo. Ono to je ťažké, lebo on možná tak aj 20 gólov. Vieme, že je toho schopný. Ale zase možná tak aj 4. Dám 17. To je dobré číslo. Kámo, počkej, já si tady se musím na něco podívat. Já si otevřu Transfer Market a jdu se podívat na hráče Říma v minulý sezóně, abych měl trošku přehled, jak kdo na tom byl. Protože tady bych střílel totálně od boku a samozřejmě nemůžu... Tak tady mi dal vela, no. No dobrý, ale... Chápu, ale tady mi zrovna není hráč, který mě zajímá. Prečo? Jako, když to srovnal... Ne, ale mě stejně nás je pozitivní, jakože hodně. Ale kolik tam má teda ten Tejmy za minulý rok? Nevím, pozeráš to ty. Už koukám, no to já tak povídám, řečnická otázka. Aha, chápem. No ty vole, Tejmy má 17 gólů. Tejmy měl 17+4 v lize. A my řešíme jenom ligu, ne? Ale jenom, že on měl dalších 9 v konferenční, víš? Mhm. No otázka, no ako to dáme teda, no môžeme to tak, že aj 20 vo všetkých súťažach napríklad. Dáme, no, ty vole, že tam je to zase. Ale hrajú Európsku ligu, nehrajú konferenčnú, hej, pozor. Jo. 20 vo všetkých. To, jo, 20 vo všetkých.
Počkej, já se ještě koukám na ty další hráče. Ty vole, jaká analýza úplně, jak chce vyhrát tu stávku. Jako, protože potřebuji mít tady trošku nějaký přehled, tak já sice jsem Řím párkrát viděl, ale vlastně ty vole... OK, jdem do toho. 20 ve všech soutěžích bereš ty, 19 vyhrávám. Jo. Dé, Dybala! Doufám, že bude kopat penalty, kurva. Ty pičo, to snad ne, ty vole. Tak to by mě zabilo, no, kdyby kopal penalty, jak jsem dobře v píči. A on penalty kopal Zaniolo, snad to neprodají, ty vole. Nebo ne, nebo Pellegrini je kopal. Vím, že Veretout kope penalty. Já jsem viděl Pellegriniho. Určitě Veretout kopal penalty. Ale viděl jsem aj Pellegriniho, jako nedával penaltu. Aha, goly plus asistence 20 a víc vyhrává. Jo, ještě ve všech soutěžích tam dopíšu. Ve všech soutěžích. Hrává Vilko. 19 a míň vyhrává. Stačí ti, že jsme dali jenom opět více jak Lingard. Jsem dojebal s tím Lingardem, když na to teďka čumím zase. Tyvo. A to ještě jenom v Premier League, tyvo. Jsem idiot. Uvidíme. Ty píčonost, se čůra, to 100% prohrou toho Lingarda teď, jak na to čumem. Ale je to Lingard. No právě, jako já ty vole toho Lingarda jsem dal těžce ze sentimentu, ty vole, teď na to čumem. No ale počúvaj, my asi další podcast nestihneme před sezónou Premier League. No. Tak a něco do Premier League by jsme ty vole mohli zadrbat tým pádom. Jako co, dopředu? No my nestihneme už další podcast, zřejmě. Pred úvodom Premier League. No určite, nezřejmě, ale určite ho nestínem, to je istý. Lebo ja budem nahrávať s chlapcami asi Premier League podcast pred sezónou, že chceme, ale s tebou nie. Tak nejakí strelci alebo niečo. Jo, takhle. No tak minule sme mali 10 bodovú a Sony bol blízko. Ale ja bych ty 10 bodový dal asi pryč, úplne. OK. A viacej jednobodových. No jasně, okay. Dáme víc jednobodových, protože to fakt bylo, jako tentokrát já bych vyhrál i tak, jo, i kdyby tam nebyla ta desetibodová, tak bych stejně vyhrál, jo, to je pravda. Ale prostě může se stát, že prostě ty vyhraješ 8, já vyhraju jednu desetibodovou a ty budeš mít mnohem lepší sezónu, ale pak bych vyhrál já tu desetibodovou, že to je asi píčovina. Dobré. Takhle, bylo by to víc na styl Ligy mistrů, já to chci udělat víc na styl Premier League, ať vyhraje ten lepší prostě. Dobré, rozumím. Ale pojďme si dát nejlepší střelce. Hele, víš co, já vím, jak to dáme. Hele, každej si vybereme 3 jména. OK. Každej si vybereme 3 jména. A jeden z nich, když bude nejlepší střelec Premier League, tak... Získáš vyhrál... bod. Jo, přesně. Hele, a... Aké budou dvaja moji na dělenom městě, jako Sony a ten Salah, tak získají body obi dvaja? Můžem klidně, tak to ještě dořešíme, počkej, pojďme teďka, kdo bude začínat a vybírat si hráče, jo? Dobre. Dáváme kámenušky papír, máš u sebe mobil? Jo. Tak, otevři si poznámky. Počkej, musím to najít, lebo já to skoro vůbec nevyužívám. Můžu být zprávy, ne? No, klidně, cokoliv. Něco, ať je to ale čistý. Jo. A tam není žádný jiný text. Okej. Okay. No a dáváme kámen, nůžky, papír, nebo takhle, napiš tam, kámen, já nůžky, chápu, nebo papír. Já chápu, chceš robit, no. Jo. Len kamarády to neuvidíš, no. Lebo já věš, že no tak nemůžu... ukážeš to na kameru, tak lidi to pak uvidí, že jo. A řekneš, co si dal. Tak pojďme. 3, 2, na teď to ukážem na kameru. Já už to ukazujem na kameru, lebo ty to nevidíš. Aha, tak já taky. Co si dal? Papír. Ty kurva, já dal kámen, takže si vyhrál. Do prdele. Tak jo. Tak vybíráš prvního hráče teda. Salah. OK. Čekej. Já tady napíšu nejlepší střelec Premier League. Píči. Pak to tam dodělám.
Takže Wilko Salah, Raja Kane. Kurde, toho som chcel ja. Viem, že mám stávku, že Nunes dá viac ako Haaland. Viem, že to mám, ale budem špekulant proste vydrbaný a ja dám Haalanda, aby som mohol mať bodaj tú náhodu, keby tam to prehrám. Haaland. Ok, Haaland. A poď, či ho dáš. Koho? No ja neviem, že ja mám jedno už tretie. Ja půjdu do menšího risku. A dám tam Ronska. Ale ja som to Ronska, kurva. Okay. Já ho tam prostě dám. Jako, hele, takhle, v momentě, kdy odejde z Premier League, tak můžu ho pak zpětně vyměnit, ne? Jo, to se tak to můžeme dohodnout. Jo, to dává okay. Smysl. OK. Pokud samozřejmě odejde mimo Premier League, takhle. Len to, něco tam potom, víš, ono je také, že vyberieš potom hráče, který už může mít aj 5-6 gólov, chápeš ma? Lebo to už budu... Jo, to jo, ale stejně bych vybral až někoho, kdo bude až jako šestá volba, víš co, chápeš? OK, můžeme to zrobit tak, že vybereš náhradníka už teraz. OK, tak jo. Tak nejdřív to dojedem a já vyberu okay, si náhradníka. OK, a potom vybereš hráče, který ostal, jo. Který tam bude místo Ronalda v případě, když Ronaldo odjde. Chápu. Já si musím otvorit tabulku Premier League. To tam ještě dával goly. Já vím, že tam byl Sony. Sony tam byl, no. Ten byl na tom děleným. Ale aby som náhodou... Niekoho nezabudol, to je veľmi dobrá stavka. Ja jedu z hlavy, tady tam nebudu to, no. No, hlavne, že všetko ostatné si riešil, ty vole. Tak Premier League nepotřebuji, tak jasný, tak ako u toho Říma, tam som nevedel staty, že jo. Ja, aby som niekoho nezabudol, náhodou, kto by tam mal dobré čísla. Kane, Ronaldo, ty vole, Jota tam bol vysoko. Tam bol ešte vysoko. Kurva, ty buzerante, máš výhodu, že si vyhrál. Sony bol vysoko, Jota bol vysoko, týmto neverím veľmi. Bruno penalty kopať nebude. Jo, Sony bol hodne vysoko, kurva, jedna. Ty vole. OK, ja dám Sonyho. Píči, zmrde. Ty vole, tak ty zase nevím, koho mám dát ja. Kurva, jsem chtěl dát toho Sonyho, protože já fakt věřím tomu Tottenhamu, já si myslím, že buď Kane nebo Sony tam bude. Ale víš co, já tam dám to Nuneze. Ne Jotu? Jsem čekal, že to je Jotu. Ne, dám, věřím Nunezovi více k Jotovi, bude okay. Hrát víc. Okej. Okay. A náhradník? A náhradník... De Bruyne! Tak De Bruyne mal 15, čo chceš, to je dosť. Jo, jasne, ale De Bruyne tam určite nebude. To sa je povedal, že De Bruyne bol nejlepší třeba z ligy, ne? Kámo, reálne neviem. Asi Jota, ty vole. Tretí bude Jota? Cože? Tretí tvoj hráč je Jota? No, jako třetí byl Nunes, ale aha. Mám nějakýho toho náhradníka za Ronalda, víš. Jako nevím, ty vole, napadá mě teďka ten Jota, ale... Možná dať Mahreza. To je ne v píči. Nebo jako není v píči, ale prostě nebude nejlepší střelec ligy v životě. Mm-hmm. Víš co, já tam dám Vardyho. Klasik, veš, prostě. Jamie Vardy. Takže počkej, já to tady jenom dopíšu, ať to tady máme úplně přesně napsaný. Okay, to je velmi dobrá stávka, to se mi páčí. Yes. Dáme i asistenta. OK. Tak tam to bude boj o jednom hráčovi, kamarád. Jo, no. No. A já vím, že Salah bol, ale... Nejlepší asistent
se píšu asistent, ty vole, už tady. Nejlepší střelec Premier League. Pokud hráči, pokud jsou dva hráči na prvním, můžeš získat i dva nebo tři body. Teoreticky, když všichni tvoji tři budou první tři, tak máš tři body. Jo, prostě. Tak to prostě myslím, jo. Yes, tak jo. A nejlepší asistent teda? Těž vyberáme troch? Jo, určitě. Můžeme, to je fajn. A dáme i pak tabulku Premier League. A kolko mi je strafíš? Dal bych top 6. No ale kedy budeš mať bodky, trafíš presné umiestnenie? Toho týmu? Lebo je šanca, že urobíme rovnakú top 6. To je šance, no. Ale chápeš, keď ty trafíš tých 6 4, ja 5, tak získam ako keby bod oproti tebe. No jasne, no. Lebo ja dám prvý asi City, ty dáš tiež. Lebo robiť to kameň, papier, nůžky, to nemá zmysel, lebo chápeš ma, to bude náročné. Ne, to by to prostě napíšem 6. Napíšem a koľko trafíš miest. Jo. Nahoršie bude, keď to dáme obidva rovnako, to môžeme rovno zrušiť tú stácku. No to, tak to zrušíme, že jo. Dobrý, hele, nejlepší asistent Premier League, Veľko Praža, poďme střihat. OK. No. Poď. Mám, počkaj, to chcem ukázať na kameru, aby to bolo vidno. Počkaj, kde je kamera? No, mám. Ukázal si to, jo? Jo. A co zdal? Papier. No prdele, ty kokote skurvené, já mu zas kámen. Já jsem ten týpek, čo kope penaltu dvakrát na tu istú stranu, keď kope dve, vieš. Ach jo, piči. No, tak ho bereš. Ja budem možno taký klasik, ja dám De Bruyne. OK, som čekal, taky bych ho dal ako prvního, no. No. De Bruyne, Salah. A kurva. Tak to bolo jasný. Pogbu, už nemôžem dať Pogbu, čo je trošku prúser. Pro tebe. Chcel som ho dať. No jasný. Kto by tam mohol byť, ty vole? Thierry Henry. No tak ten on. Ty vole, keď mi ten internet čel rýchlejšie načítať, tak to mal asistencie. Nekoukej, poďme teda z hlavy. Je to Premier League, tyba, to sledujem každý víkend. OK, ja budem... Ty vole, neviem, či to meno dať, alebo nedať. A co, jestli koho jestli dát? No, nechcem ti povedať to meno, lebo ono je to pre mňa dosť dobré meno, ale neviem, či ho tam hodiť. Hneď ako druhého, chápeš? No? OK, fuck it, ja dám Fodena. OK. Tak to som nečekal. Ja dávam Bruna. A ja dávam tretie meno Harryho Kanea. A ja dám tretí... Dám Sonyho. Špína. No. OK. Ty vole, koľko stá? Takže tvoje trojka De Bruyne, Foden, Kane, moje trojka Salah, Bruno, Son. Jo. Ty vole, ten Marcia tam dá 15. Bude nejlepší střelecí asistent. Vyhraje zlatý míč. Jo, úplně nás to vyjebe. Fokas. Ale se stávkama už dneska končíme. Jo. Pojďme, lebo já mám taky 20 minut ještě. Jo, já možná i míň, no. No. A jo, ty pičo, máme ještě raketu tém, ty vole. Ani ne. No máme třeba 5, kámo. Hele, pojďme ten Zinchenko Arsenal. Zinchenko Arsenal, asi Zinchenko prestupuje do Arsenalu za 30 miliónov. Zmluva do roku 2026. S tým, že Nuno Tavares ide na hosťovanie do Marseille. Vlastne uvoľňuje post, vlastne po roku odchádza. Bez obce. Bez obce.
A vlastne naľavo tam teda bude Zinčenko a Tierney. Tierney nebude kapitán, čo je pre mňa šok. Že je furt zranený, kam furt zranený. Spolech, no. Proste... Takže bude tam Zinčenko. Taká Guardiolovina v podaní Artetu asi. Myslíš, že bude mať rovnakú pozíciu, ako mal v City? Že tiež to bude také, že do stredu bude chodiť a podobne? To nevím, ale... Jako určitě tam nebude chtít po něm, aby lítal po lajně. Mm-hmm. To je jasný, takže asi i musí mít vlastně tu roli, když mě tím tak přemýšlím. Mm-hmm. Myslím si, on je prostě fakt výborný na míči. Nevím, jestli je to úplně fotbalista, kterýho bych chtěl podepsat na levýho beka, no, jako do základu, no, já nevím, já prostě bych chtěl asi někoho defenzivně stabilnějšího. Já osobně bych si třeba Zinčenka nevybral, no. Mm-hmm. Ani jo. Ne, já nejsem úplně, že... Podle mě to byl dobrý hráč, který se skvěle hodil do City, ale Arsenal prostě nehraje stejně jako City. Ale ono se o to budu snažit. Další možná sezóně se opět o to budu snažit, no je to možný. Ale nevím, za mě je to takový, že je to výborný univerzál a myslím si, že v Arsenalu udělá kariéru a že tam bude dlouho. Ale myslím si, že pokud ne hned příští sezónu, tak do 2-3 let přijde levej back, který bude fakt jakože v základu a Zinčenko bude spíš, že nakonec si myslím, že on skončí někde, ví, že bude zaskakovat uprostřed zálohy, na levým backovi, možná na wingbackovi, když se bude hrát na 300 pery. Ukrajinský John O'Shea. Jo, přesně tak, no. Prostě takový další univerzál, který může hrát všude. No, jak Dybala. Přesně tak. Mm. Ale Zinčenko je fakt univerzál. Jo. Jo, pro mě dobrý nákup. Ale jakože, za mě to je dobrý nákup. Já se na to těším, popravdě. Mm-hmm. Se Zinčenko velmi páči a pro něho to asi dává smysl, že chce nějakou lepší, větší pozici. Určitě. Otázka, jak se toho chytne, ale za mě je to další ten taký pozitivní nákup Arsenalu a další nějaký o jeden důvod více, proč sledovat Arsenal v další sezóně. No, a to myslím vážně. Kvůli Zinčenkovi budu sledovat teda Arsenal. Nejenom, že kvůli Zinčenkovi budu sledovat Arsenal, ale mě se fakt tým Arsenalu hrozně páčí. Jako to mě taky, ale... Že tam jsou prostě zaujímaví mladí futbalisti. Nic navíc, jako. Že to jsou zaujímaví mladí futbalisti. Já neříkám, jako že Arsenal bude top, ale prostě fakt... Určitě jsem si neřekl potom, že přistoupil Zinčenko, ty pičo, jak na ten Arsenal bych se mohl dívat. Kus tam bude lítat Zinčenko, to bude bomba. Tak jakože nie, ale fakt no, půjde se na týma Arsenalu. To mě to, jako já se na ně dívám, počkej, já se na ně dívám. Já se dívám na Arsenal, koukám na ten tým a říkám bomba. Pak přišel Zinčenko a vůbec nic se nezměnilo, furt je to dobrý. Ale nepřidalo to ani 1% navíc, proč by se nechtěl koukat. Mě ano, lebo se těším na to, že ako bude vlastně hrávat. OK. Hej, Vilko, bude koukat na Arsenal kvůli Zinčenkovi. Ale já mám Zinčenka rád, ty vole. Hej, kokos. Prej, co dneska děláš? Koukáš na to? Koukáš na derby, že hraje Liverpool ze City. A ty, ne, hraje Arsenal Brighton, a ty, proč na Arsenal Brighton, a ty, v Arsenal hraje Zinčenko. A ty nemáš na Zinčenka jako futbalistu? Ne, hele, mě nevadí. Já jsem si ho vždycky bych... kupoval na manažerovi, že on je král prostě. Jo, ale jakože, já jsem si ho asi nikdy nekoupil, jako, ale jako je to cool fotbalista, jako dobrý, baví mě, ale určitě to není hráč, kdybych jakýmkoliv způsobem, nějakou úplně divnou obklikou, by mě napadlo, že bych řekl, no, na ten Arsenal bych se pak mohl dívat víc. Mě tak znamená to určitě o jednoho hráče viacej. No, tak jako určitě je o jednoho hráče víc, než jako vlastně není, protože jenom by vyměnili za Tavarese. Jo, ale prostě víš, už, tak je určitě to mě zajímavější jako Tavares. A s tím, že tam je Gabriel Jesus, je tam Smith Rowe, jako Odegaard, Saka. Sorry, ale není to pro mě zajímavější, než tam je Tavares. Je mi to úplně jedno, ani kvůli jednomu bych se na to nešel dívat. Ty si blá. Prostě já bych se díval tak, jako tak. Jo, ale určitě Tavares ani Zinčenko by mě nepřesvědčili, že ty pičo. Pusím to tam, bude granát. Jak to bude kombinovat na tom levým backovi. Bude házet auty. To je skvělý. No ďalej. Jak si čistí míč, když prší. A v píči, dobré. Jej, ručník. Dobré. Sehranej s podavačem míčů. Mu podává ručník, on tam vázuje. No, Zinčenko. Kukas. A dáme asi poslední, dáme toho z Kamaku do West Hamu, ne? Jo, to je nejlepší, co tam máme, protože zvyšné jsou ničím zaujímavé témy. Yes. Hele, z Kamaka, pro mě, on prostě odešel do West Hamu, to asi už všichni ví, že už to je docela dlouho. Pro mě největší šok je to ty finance.
protože oni vlastně odmítli 40 míčů od Paříže a přijmuli 36 od West Hamu. Lehonce zavádějící. Jakože víš, že jednalo se, a to je zase potvrzený od Fabricia, že on tam dával, že oni, nebo nevím, jestli to byla ofiko nabídka, ale jako byla to nějaká ta verbální, na který vždycky to je tak, že pošleš verbálně, nebo jestli oni to přijmou a v momentě, kdy jo, tak potom posíláš už ofiko jako nabídku. Mm. No a oni nabízeli něco okolo 40 s tím, že chtěli, s tím, že od Paříže se chtěli 50. No a pak najednou přišel West Ham a koupil za 36 plus 6. Nebo nějak, tak nějak to bylo. Bylo to 36 plus 6? Vždycky tam můžou být nějaké další bonusy, alebo nějaké možno percenta z dalšího predaje a podobně. Je, tady dokonce jako píšou 30 milionů. Já jsem viděl 36 již. Jo, já jsem taky viděl 36. Tady píšou 30, nevím proč, ale já jsem taky viděl 36. Hele, za 36 mě to přijde jako super posila. Upřímně. No, brutálna podle mě. Jakože za stejnou cenu by přišel prostě Broja, který nějak extra čísla neměl a prostě ten Skamaka góly jakoby dával, takže jako do West Hamu mě to přijde skvělý. Jak jsme se bavili předtím Bayern a tak, tak to prostě na to byl hrozně brzo, ale teďka momentálně jako pro West Ham je to podle mě obrovská posila a těším se na něj, jsem zvědavý. Jo, taky, úplně brutálna posila podle mě West Ham. A to ještě přichází Kostič. Tak to je granát. Ale ten, tam to není ještě nějak, jakoby, to je v jednání, jakože není jo, blízko, ale... jako, ani to není úplně blízko, není to úplně blízko. Jakoby. Není, ale ty vole, kdyby tam přišel, hej. Jako je určitě by bylo lepší Masuaku, co kope míš do vzduchu. Jo. To by byla jakože jedna jazda. Hmm. Otázka, jak by hrály, no. No jasné. Ale Skamaka fakt výborný nákup, proto ten hem ukázal. Možná, že by hrál vlastně Kostič i na křídle, že by nehrál wingbacka. Ne, pro mě budu hrát na troch stoperov opět. Nebo tak, no. Jo, na troch budu hrát. Creswell bude ľavý stoper. Ogbona, jo, to je taky pravda. Zuma, vlastně Zuma Ogbona. Napravo Coufal, alebo ten ich Brit. Rice, Souček. Jo. Potom a Declan, ty vole, víš, co jsem kámo mega rád? Že uhasnulo to téma, že Declan a United. Jo, tak chceli za něho i velké prachy, tak možná Petr to nějak uhaslo. No právě, a já jsem za to fakt rád, že prostě přišel ten hák a že fakt, že se to líbilo. Ale vlastně aj Declan Chelsea úplně je mimo. A to se riešilo ještě viacej. Jo. Že prostě oni za ní chtějí asi fakt kilo plus a to jim prostě nikdo nedá. Asi tak. Velmi, okay. Velmi vtipný další prestup. Fabio Silva na hostování do Anderlechtu. To je ten borec za 40. Jo, ale tak jako my jako fanoušci United jsme asi poslední, kdo by se měli smát, když tam máme toho, jak se jmenuje, Amanda. Amada, ty Amanda. Nebo Amada, že taky snad za 38 nebo něco takovýho. Jo. A borec, ty vole, je nejhubenější, podle mě fotbalista, kterýho jsem kdy viděl a nejmenší. A jako vůbec jako nedostal ani šanci a ani nedostane letos, podle mě, že fyzicky vůbec nemá na ten fotbal. Jako ani podle mě. To já jako upřímně, já když jsem viděl ho hrát a viděl jsem ho v té Premier League, dostal šanci v nějakém zápase, nebo to byl možná pohár, tak jsem si říkal... V Evropské lize hrál určitě. No. A já říkám, ty vole, jestli tenhle týpek... Jo, to byla Evropská... Nebo to byla možná, kámo, Liga mistrů, ten poslední zápas, kdy už bylo rozhodnuto. Mm. Tam jsem ho viděl, toho Amada. A já říkám, ty vole, jestli tenhle týpek se prosadí, tak bude muset udělat extrémní progres. Jako v dospělém fotbale. Mm. Zvlášť Premier League. Takže tak, no. Mm. Dále Kubo do Sociedadu za 6,5. Jet Spence, Middlesbrough, Tottenham, to jsme už řešili. Mm-hmm. A Suárez ide do rodnej krajiny, do Nacionálu. Mm-hmm. A ještě možno zajímavější téma, právě mi to vyskočilo. Manchester City v Community Shield zostava. Ederson, Walker, Diaz, Ake, Cancelo. Rodrigo, Bernardo, De Bruyne, Mahrez, Haaland, Grealish. Říkal jsi Fodena? Nie, Foden je na lávke. Rovnako Alvarez, Oče. Gundogan, Stones, Phillips. Tak to je všechno očekávatelný, jako tam se řešilo jenom Foden, Grealish, všechno jinak je jasný. Jo. Takže bude to zřejmě klasika 4-3-3, Haaland na hrotě. Tak to jsem mega zvedavý, hej. Kurva, já to neuvidím, do píče, hej. Ty píčo, to je ono. Ty o toho Haalanda. Hmm. Kurva. Ty vole, jak tam zajebe 3 góly, hej? No, jsem zvědavej. Hele, dobrý. Dneska máme teda v
všechno. Do příště pokusíme se nějak domluvit tu Barcelonu. Jo. A uvidíme, jak to poběží. Asi tak. Tak jo. Děkujem všem, kdo koukali až do konce a vidíme se s váma zase příště. Zatím ahoj. Ahoj.